Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Hezký večer, vážení posluchači, ještě jednou teda vás zdravím z plzeňského studia. Pan VK již se dostavil na své pracoviště vysílací, dalo by se říci takto obrazně, a to je čas, kdy můžeme začít vysílat. A já je tady oba dva samozřejmě velmi vítám, jak pana VK. Ahoj VK. No ahoj Pavle, ahoj Vítku, já vás zdravím a samozřejmě se omlouvám, to se moje chyba, já byl na štábu, museli jsme ještě něco řešit samozřejmě, ještě se všemi operativci a konspirátory a prohlížet svodky a vyhodnocovat došlé informace, takže jsem se zdržel, omlouvám se. A já to svet na dopravní zácpu. Říkám, a já to svet na dopravní zácpu, no tak snad jsem tak moc nebyl vedle. Vítku, taky hezký večer, ahoj. A Pavel je loajální, on to musel kryt, a je loajální, tak ne, přesně tak. Ono to je z té Dlážděné ulice do Perštína velmi daleko, takže ale VK to stihl, takže jsme tady na pracovišti přímo v Langley, v českém Langley, a můžeme startovat. Tak můžeš, prosím. Tak fajn, tak já tady zdravím vás všichni, milí posluchači, čtenáře Aeronetu, i naše přátelé, i nepřátelé, všechny ostatní, a vítám vás u pátečního pořadu o 19 hodin. A protože máme zpoždění, tak rovnou pojedeme. Když mimochodem hovoříme o naší policii, o tom, že migranté u nás nejsou a že nám nic nehrozí, že se nemáme ničeho bát, že vyvoláváme paniku, tak protože jsme analytici, naším úkolem je skládat střípky informací do magického, a ne spíš do magického taky, ale spíš do logického souvislého obrazce. Pojďme si zrekapitulovat pár věcí až dodnes. Ministerstvo vnitra v roce 2017 vypracovalo novou koncepci mechanismu v rámci takzvaného systému varovných elektronických zpráv. A tento systém varovných elektronických zpráv má podle této koncepce rezortu od roku 2018, to znamená od minulého roku, propojit místa, která se v řadě evropských měst ukazují být jako nejohroženější vůči teroristickým útokům. Oni je nazývají měkké cíle a jde především o nákupní centra, diskotéky, sportovní stadiony, nádraží a tak dále a tak dále. A do této sítě měkkých cílů, jak to oni eufemisticky nazývají, se mohou zapojit ti zástupci měkkých cílů, kteří o to budou mít zájem. Takže to ke stále dokola opakovanému tvrzení, že nám nic nehrozí, že tady nejsou, takže se nemáme ničeho bát a nemáme vyvolávat paniku. Tak, další zpráva. V noci z 19. na 20. června 2018, to znamená minulý rok, v podstatě před 3/4 rokem, hasiči, zdravotníci a policisté nacvičovali v pražském metru záchranu cestujících na akci simulující teroristický útok v Praze. Se vše odehrávalo během noci. O tom jsme samozřejmě informovali i v našich pořadech, pokud si vzpomínáte. Cestující podle toho scénáře zranili při útoku teroristé. Cvičení neslo název Muzeum 2018, protože probíhalo ve vestibulu stanice metra trasy C Muzeum. To masivní cvičení mělo připravit záchranné a bezpečnostní složky na případný zásah v reálném prostředí. Ten scénář zněl tak, že se teroristický útok stal přímo na nástupišti zastávky metra, kde bylo zhruba 300 lidí,
a z tohoto počtu jich bylo zhruba 60 zraněných, včetně mrtvých. Záchranáři vynášeli raněné z metra nahoru a odváželi je do nemocnic. Kvůli této simulaci teroristického útoku byly do 4 hodin do rána v té noci uzavřeny ulice Wilsonova a Mezibranská a auta musela zvolit objízdnou trasu. Předposlední informace o tom, že byli v Praze ve středu 27. března 2019, to znamená, že už jsme skoro dnes, minulý týden ve středu, zatčeni dva Iráčané, příslušníci mezinárodní teroristické skupiny, a byli zatčeni v Praze, prosím pěkně, tak se o tom česká veřejnost dozvěděla ve čtvrtek, až den poté, od rakouského ministra vnitra Herberta Kikla. Až po něm informoval českou veřejnost policejní prezident Jan Švejdar a podle ministra vnitra Jana Hamáčka ČSSD to je v pořádku a podle Hamáčka policie prý nepochybila. No, až jsme dnes, v pátek, na frekventovaných místech v české metropoli v Praze právě dnes v pátek nainstalovala správa služeb betonové záterasy kvůli velikonočním trhům, které začínají zítra v sobotu. Celkem bude rozmístěno 40 takzvaných city bloků, každý váží 510 kg a měří 2 metry. Na Václavském náměstí a náměstí Republiky budou do 29. dubna. Umístění zábran souvisí s útoky, při kterých teroristé vjeli do davu vozem v minulých letech, se staly například v Barceloně, v Londýně, v Berlíně nebo ve Stockholmu. Správa služeb rozmístuje zábrany u sochy svatého Václava a v kříži ulic Opletalova a Jindřichská na Václavském náměstí a na náměstí Republiky. Činí tak na základě požadavků policie České republiky na ochranu měkkých cílů, už tu máme zase, v souvislosti se začátkem velikonočních trhů, uvedl mluvčí pražského magistrátu Vít Hofman. Takže děkujeme, toto je sluníčková představa krásného bezpečného světa našich multikulturalistů, kdy u nás vzrůstá hrozba teroristických útoků na takzvané měkké cíle, všichni budeme obetonovaní, všude budou betonové záterasy a hlavně, že migraci budeme tlačit pořád do hlav školáků nové generace, do médií, černoši v televizích a tak dále a tak dále. Třeba v ulici, takhle to dopracovali Piráti a naše slavná demožumpa, děkujeme, ale my tento vysněný svět, ve kterém budeme bázlivé, ustrašené krysy, které se budou bojácně krčit za betonovými záterasami, fakt nechceme. A jako Jobovka nakonec, už přestanu mluvit, já vím, že tento úvod je hodně dlouhý, ale jenom abychom si to zrekapitulovali, pak tě VK nechám mluvit úplně celou hodinu klidně. Ale nemůžeme se divit tomu, že ředitel Bezpečnostní informační služby BIS Michal Koudelka na počátku března při společné návštěvě ve Spojených státech s premiérem Andrejem Babišem obdržel v sídle americké ústřední zpravodajské služby CIA ocenění za zahraniční spolupráci, bez kamer a v přísném utajení. Asi za ten úlet, co bizoni předvedli v poslední výroční zprávě. Jak bys to, VK, komentoval jednak vlastně ocenění tvého šéfa, organizace, ve které vlastně pracuješ, tak bys to měl vědět vlastně s předstihem, že? A vůbec ten stav, kam až jsme to dopracovali, betonové záterasy přímo kolem sochy svatého Václava, není to krásná symbolika? No tak jestli ta symbolika, to ani není tak důležité. Důležité je, že zřejmě z největší pravděpodobností, já to nebudu nějak specifikovat, česká rozvědka dostala informace od zahraničních partnerů, že by mohl hrozit teroristický útok v Praze, provedený během svátku Krista, a na to margo bylo rozhodnuto rozmístit tyto takzvané, oni tím říkají, bariérové panely na ochranu měkkých cílů, to znamená, aby tam nemohla věc auta, dodávky a aby nemohl proběhnout nějaký teroristický útok. Zřejmě to riziko bylo vyhodnoceno jako adekvátně odpovídající. Tomu by odpovídalo i to, že policie neinformovala o zadržení onoho teroristy nebo onoho podezřelého, že se s tím čekalo, nebo vlastně až teprve rakouský ministr o tom musel informovat, že k tomu opravdu došlo, k tomu zatčení a tak dále. To znamená snaha držet obyvatelstvo v té pozici oficiální vládní doktríny, že migrace se nás netýká. To znamená, vláda řekne, migrace se nás netýká, nejsou tady žádní migranti, je tady jenom 12 migrantů od roku 2015. Samozřejmě víme, že to není pravda. Těch migrantů jsou už tisíce a tisíce, většina jich přijíždí na víza
ze Saúdské Arábie, z Kataru, z Arabského poloostrova. Konec konců měli jsme o tom i na Aeronetu několik článků, i povídání tady na rádiu, takže víte, že v České republice je už přes 20 000 Arabů, nárůst o několik stovek procent od roku 2015 a všichni ale jsou legální, přijíždějí na přistěhovalecká víza, na studijní víza, na víza umožňující dlouhodobý pobyt v rámci takzvaného léčebného procesu v různých lázních, viz Teplice. Všichni víte, že je to v podstatě jakoby trojský kůň. Město Teplice je trojským koněm v České republice na import migrantů arabského původu. Ten proces je jednoduchý, to znamená rozvětvená rodina, 20 členů napojená na saudsko-arabskou vahábistickou větev, chtějí založit, dejme tomu, nějakou skupinu v České republice, to znamená náboženskou skupinu, vyberou si určitý prostor, začnou nakupovat nemovitosti skrze takzvané, oni jim říkají skauty, ano, skauty. To znamená, ten skaut přijede, získá pobytové vízum za to, že zainvestuje někde nějaký projekt, anebo přijede s manželkou, která přijede na titul léčebného pobytu, postupně si prodlužují své pobyty. No a cílem je získat vliv v rámci takzvaných vlivových operací Riádu. O tom mimochodem minulý týden informovala tady německá BND. Byl o tom pořád na ARD o tom, jakým způsobem vahábistické skupiny zajišťují nově příchozím Arabům víza, přistěhovalecká víza. Teď nemluvíme o migrantech, mluvíme o legálních lidech, kteří přichází ze Saudské Arábie z napojení na saudsko-arabskou vládní rodinu, jo, na Saudy. To znamená import vahábismu sem do Německa. A oni tomu říkají, nebo německá BND tomu říká vlivové operace. A ty vlivové operace probíhají momentálně v České republice skrze politiky mainstreamových stran, kdy je umožňováno integrovat do procesu řízení arabský kapitál. Arabský kapitál je tím počátečním bodem, který definuje nebo který identifikovala německá tajná služba BND jako prvopočátek infiltrace arabského vahábismu do systému řízení tady v Německu. To znamená investice, arabské peníze. A ty víš moc dobře, Vítku, že i tvoje práce, i naše články, že to je v přímé korelaci s tím, co my jako novináři víme, že skrze biznis, skrze biznisový sektor, skrze peníze přichází islám. Není to tak, co říká SPD, to strašení a povídání o tom, že někde nějací migranti budou chodit. To není pravda, takhle to nefunguje. Import toho té nejnebezpečnější formy islámu je skrze legální pobytová víza. V České republice přes 20 000 víz bylo uděleno Arabům od roku 2015. To je informace naší redakce, kterou máme ověřenou ze 4 zdrojů. 4 zdrojů zdůrazňuji, aby to nebylo někde bráno, že to není ověřené. A pokud se někdo baví o tom, že bude někde v nějaké evropské skupině, někde v nějakém evropském parlamentu blokovat nějakou migraci, nějakou migrační třetinou, když vláda uděluje pobytová víza Arabům, tak zřejmě nežije v realitě. Proto já říkám, a teď zase si rýpnu do jedné nejmenované strany, ale musíte se učit tak, jak to probíhá v zahraničí, u těch, kteří mají úspěch. Když chcete bojovat proti migraci, učte se u Viktora Orbána, jakým způsobem on prosazuje vlastenectví a národní kotvu. Skrze Evropskou unii? Ne. Skrze národní procesy řízení, skrze to, že vyhrává volby doma, že mění ústavu, že působí na školství, že působí na domácí sektor, bankovní sektor, průmyslový sektor, že motivuje firmy, aby nevyváděly investice z Maďarska ven.
To znamená, pracuje ze zdola v rámci konceptu řízení. A ne ty bláboly, které se snaží voličům navěsit na nosy různé rádoby alternativní strany, které jsou zarytované, jsou prostoupené různými neokony a tak dále a tak dále. To znamená, lidé, aby si uvědomili, že jak už říkají všichni ti, kteří se poučili v rámci krizového vývoje, musíte se učit od těch nejúspěšnějších. Od těch, kteří už něco dokázali. A to je Viktor Orbán. Ne Matteo Salvini, ne pan Geert Wilders a ani Marine Le Pen. Jenom Viktor Orbán měl koule na to, aby se postavil Evropské komisi, aby i za cenu sankcí v roce 2010-2011 změnil ústavu a aby spoutal židovské banky v Maďarsku, kterým v roce 2013 zakázal vyvádět zisky, roční zisky z Maďarska. A jediná kvóta, která je tam povolená, tak je se souhlasem, pokud přesahuje 2% zisku, musí mít souhlas maďarského ministerstva financí pro vyvedení takzvané speciální nebo zvláštní dividendy. To znamená, nemohou vyvádět více než 2% svých zisků. Banky, zahraniční banky, které operují na území Maďarska. To znamená, skočil po krku židovstvu. No a samozřejmě, že musel posílit svoji ochranku, protože už se ho pokusili dvakrát odstranit, mimochodem, no, koncem minulého roku na té společné akci. Tehdy ještě byl vlastně s bulharským velvyslancem, tak tam se mu pokusili něco nasypat do té kávy, co tam měl. To by bylo na jinou diskuzi. Zkrátka, taková je pravda. A vy se musíte učit především od těch politiků, kteří už něco ukázali, dokázali a uměli pojmenovat hlavní hydry, které prosazují globalizaci a migraci. A to jsou Židé. To si musí všichni uvědomit. Protože globalizace je židovský nástroj procesu řízení. Konkrétně sionistický. A jestli vás zajímá, kdy, v jaké chvíli se politik odkope, jestli je národovec, a nebo je koníkem ž nebo ž, tak to je okamžik, kdy se začne hlámat chleba okolo Izraele. Jakmile dojde na Izrael, na zájmy domu Sion, a nebo na zájmy chasidů, v tom okamžiku se ukáže, jestli je bližší košile nebo kabát. Taková je realita. A oni to vědí. Proto na nás začínají útočit, jsou vztekem úplně bez sebe, označují nás nejrůznějšími nálepkami, že pracujeme pro BIS na Aeronetu, že nás, a když nepracujeme pro BIS, tak nás platí Babiš, Agrofert, Anofert a tak dále. No protože zkrátka jim vadí, že odhalujeme procesy, které probíhají v SPD a jim by to ani nevadilo. Jim vadí, že odhalujeme, že SPD řídí židovské procesy. Domision a především, teď jak se ukazuje v poslední době, židovská halacha. To znamená napojení na Izrael a na ochranu chrámové hory na Jeruzalém. To je potom ten jediný výsledek, který z toho vyplývá. A když potom jdete někam do hloubky, tak vidíte, že Andrej Babiš i pan Kobza mají mnoho společného. Jsou to kádři, kteří pracovali před rokem 89 pro podniky zahraničního obchodu. Oba dva byli prověření první zprávou SNB, oddělením pro zahraniční rezidentury a byli schváleni předlistopadovou STB pro práci pro podnik zahraničního obchodu v zahraničí. Andrej Babiš pracoval v Sýrii, v Líbii, v Alžírsku. Pan Kobza pracoval v Jemenu, v Jordánsku, v Iránu, v Egyptě před rokem 89. Takže vidíte, že oni dva mají spolu mnoho společného.
To znamená kádři, kteří vyšli z předlistopadového elitního systému řízení, to znamená z tzv. Podniků zahraničního obchodu. A teď po 30 letech jsou pouze dosazení do dvou rolí. Andrej Babiš, řídící role, vláda, koalice. SPD, řízená role, řízená opozice. A v ní kádři rovněž ze stejného pole a ze stejného maratonu, jako vychází vláda a jednotliví kádři vlády. Hra na demokracii. Ale obě dvě strany, koalice a opozice, je řízená jedním systémem moci, napojeným na Izrael. To znamená jarmulky, čepce, zednáři, zástěry. Taková je realita. A tyhle ty informace se dozvíte pouze na Aeronetu a tady na svobodném vysílači v rámci našich pátečních pořadů. Nikde jinde se je nedozvíte. Proto i těmto, řekněme, kádrům v SPD stojí za to, aby útočili na Aeronet, protože nikde jinde na jiném alternativním serveru tyhle ty informace nenajdete. A to i přesto, že na internetu je mnoho dalších webů, mluvíme o českém internetu, kde jsou kritické postoje, kritické názory proti SPD, různé fanouškovské stránky nebo spíš stránky zhrzených bývalých členů SPD a tak dále, tak dále. Jsou jich desítky a desítky a nikdo proti ním neútočí. Nikdo je nezmiňuje. Nikdo je nepublikuje, nikdo jim nevěnuje pozornost ze strany současného vedení SPD. Jediný subjekt nebo jediná webová stránka, které oni věnují pozornost, je Aeronet. Proč? Z jakého důvodu? My snad publikujeme něco zevnitř SPD, co by jinde nebylo publikováno? To přece víte, že to není pravda. Ty informace, které přinášíme v našich článcích, až na některé výjimky, jsou dohledatelné na všech facebookových profilech bývalých členů SPD, kteří vynášejí a přinášejí informace, co zažili, co bylo tam a tam, odkud odešli a tak dále a tak dále. Ale ty útoky proti našemu serveru nejsou kvůli těmto únikům informací. A kvůli tomu, že my odhalujeme, že SPD je řízena nikoliv národními vlastenci ze zdola, to znamená těmi, kteří by měli lvíčka v srdci, ale je řízena čepci a zástěrami židů. A jejich koňmi, samozřejmě. Jednotlivými rodinami, jednotlivými vazbami, jednotlivými rity, jednotlivými zasvěceními, jednotlivými podnikatelskými vztahy a tak dále. A to vadí. Protože tím je odhalována beznaděj pro jakoukoliv systémovou změnu, protože hra na demokracii je iluze. Opozice, koalice, obě dvě strany řízeny že a že. A volič, který se považuje za vlastence, je jakýsi radikální volný element, který musí být pohlcen, musí být, řekněme, zorganizován a zmanažován. To znamená, musí být jeho davoelitářská afilace nastavená tak, aby se přitáhnul a přimknul k nějaké straně, která je řízena židy, ale ve skutečnosti má pocit, že je alternativní a k ní, aby se přimknul. A pak je skupina dalších lidí, kteří se takzvaně afilují a přilínají k systému mainstreamového řízení a to jsou takzvané koaliční strany, velké strany. No a těch volných radikálů, kteří se nepřilmou nebo se nepřilnou k jedné ani k druhé afilaci, to jsou ty volné radikály mezi tím, tak to je alternativa. To jsou národovci. Těch moc není. To jsou ti, kteří nechtějí jít ani na jednu stranu, nechtějí jít ani na druhou stranu, chtějí prosazovat jenom čistě národní teze bez vlivu židů a jejich vazeb a jejich kohort. Takže proto se nemůžete divit, že na nás někdo útočí. My si z toho samozřejmě nic neděláme, protože víme, že
členská základna, čtenářská základna je, myslím, Aeronetu, je po 5 letech vzdělaná dostatečně, aby dokázala identifikovat procesy řízení, které vycházejí z té či které strany. Ale samozřejmě, že chápeme, že toto se netýká lidí někde na nějakém Facebooku, mnoha lidí se to netýká, to znamená lidí, kteří se nezajímají o procesy řízení, kteří nesledují naše články, nesledují moje pořady a tak dále, tak dále. Pro ně je to hra na černou a bílou, pro nás už ne samozřejmě, protože víme, že nic takového neexistuje. Jsou jenom nekonečné odstíny, šedi, kde všude je přítomnost vlivu židovského systému řízení. To znamená buď čepec nebo zástěra, buď halacha nebo svatava. A systém, jakým bychom měli v podstatě prosazovat pro národní teze, je takový, že jednotlivé politiky budeme zkoušet jako v laboratoři na 3 jednoduchých testech, laboratorních pokusech, už víte, o kterých já mluvím. Politik je národovec tehdy, jestliže chce vystoupit z Evropské unie, jestliže chce vystoupit ze Severoatlantické aliance a jestliže umí pojmenovat procesy světového řízení a válku mezi Židy a Židy. Pokud umí všechny tyto 3 věci, je s nimi seznámen a rozumí jim, tak je to vlastenec. Pokud zvládá a rozumí jenom 2 z nich, nebo jenom 1 z nich, tak potom nelze ho označovat za vlastence, ale pouze za kádra, který prosazuje někde nějaké teze, které jsou mu dány úkolem. A pokud se jedná o migranty, protože teď jsme se jakoby dostali někam hodně daleko, ale já vás hned uvedu do obrazu, že jsme doma a že jsme se neposunuli nikam daleko. Když se říká voličům, že migranti jsou hrozba, tak si nejprve musíte říct, kdo tu migraci vyvolává. Jsou to samozřejmě sionistické kruhy řízení. Co tím sledují? No, migraci do Evropy, arabskou migrací, je sledováno přeformátování celé Evropy k islámu. Islám z mnoha pohledů je vnímán jako světový systémový reset, ekonomický, politický, kulturní a sociální. Proč reset? Proč někdo chce zresetovat vývoj 1000 let křesťanské civilizace, 2000 let a vrátit ho a vrhnout ho někam jakoby do minulosti, zaplavit celou Evropu islámskou migrací, kulturou, genocidou evropské rasy, podporou deviantních procesů takzvaného woke systému, nebo říkají woke people, probuzených lidí, kteří odmítají pohlaví a tak dále a tak dále. Mluvil o tom pan Piťha při oslavě svatého Václava minulý rok. Si na to možná pamatujete, v chrámu svatého Víta, měl o tom video a tam o tom hovořil i ve vztahu k dětem, to znamená, že systémem je odebírat děti rodinám, heterosexuálním rodinám a dávat je k adopcím homosexuálů. No a co to je? No to je likvidace bílé civilizace. Dobře, řeknete si ano, s tím souhlasím, to opravdu vidím, že probíhá v Evropě, no ale kdo to jako řídí? Nebo kdo v tom má zájem? No tak na to máte jednoduchou odpověď. Kdo vlastní neziskový sektor? Kdo ho sponzoruje? Kdo jim sype peníze? A teď se vás zeptám, ale to je důležité. Vy snad v těch promigračních neziskovkách, nebudeme tady jmenovat vůbec, to všichni víte, o které se jedná, nejenom české, ale i tady německé a evropské a tak dále. Vy v nich snad vidíte někde nějaké arabské muslimské donátory a dárce?
Vy tam je někde vidíte? Ne. Všechny ty organizace, které tam vidíte, ty fondy, jsou fondy z ciziny, z Londýna, ze Spojených států, z Německa a jsou to firmy jako Konrad Adenauer Stiftung, Open Society Foundations, jsou to organizace jako Fordovy fondy, Fordova nadace a tak dále, JP Morgan Foundation. A vy si řeknete, no jo, ale to jsou všechno přece nadace, které a fondy, které vlastní kdo? Arabové? Muslimové? Ne. Židé. Dámy a pánové. To je jediná ultimátní pravda, kdo řídí migraci. Židé. Oni. A co tím sledují? No, bílý člověk, bílá rasa je největší hrozbou světového sionistu pro sionismu, pro ukotvení světové vlády sionismu a sionistického židovstva. To je ten důvod. Proto musí bílá rasa zdegenerovat, musí se stát neplodnou, musí být zhloupnuta procesem simplifikace ve školství. Proto musí být zbavena zbraňových systémů, armády musí být rozloženy na prvočinitele, musí být rozbity hranice a musí být místo národních kádrů dosazeni manažéři, kteří jsou pod čepcem nebo pod svatavou. Taková je realita. No a oni o nás budou říkat, že jsme něčí pátá kolona? Já doufám, dámy a pánové, že si uvědomujete, že spiknutí proti křesťanství a proti lidstvu vychází ze systému takzvaného kategorického řízení nebo kategorické afilace, to znamená dvou stran, kde na jedné straně je světový sionismus, na straně druhé je světový židovský kongres. To znamená, je to válka mezi Ž a Židy s malým Ž a s velkým Ž Židy chasickými. To je to tajemství, které když je odhaleno veřejnosti, dochází ke spuštění odvetných procesů proti subjektu, který tyto informace vynesl ven a který o nich informuje v článcích a ve vysílání. Já doufám, že mnozí z vás, a že já tady nebudu, že si tyto pořady, ne všechny samozřejmě, protože jich je spousta, některé tyto pořady a některé tyto moje informace, že si nahrajete a že si je uložíte a že je v budoucnu za 20-30 let někdy pustíte svým dětem ze záznamu v té době, až bude hotovo. A jenom malá část vlastenců bude v odboji a bude se snažit udržet svůj kousek národního ukotvení, tak aby oni věděli, kdo první v České republice odhaloval tyto procesy a kdo pomáhal je popularizovat a vnášet do povědomí veřejnosti. Proto já bych to uzavřel, Vítku. Tak pokud se ptáš, jestli ty zátarasy na té národní třídě, na tom Václavském náměstí, jestli mají něčemu zabránit. Ano, mají samozřejmě zabránit teroristickému útoku, oni o tom mají informace, že něco takového by mohlo hrozit. Ale ten problém není způsobený migranty, ten problém je způsobený v plánu, v procesu a v systému řízení, kdy jednotlivé národy mají být zbaveny skrze strach a obavy vlastní svobody a ta svoboda bude vyměněna za totalitní bezpečnost. Celý národ pod kamerami a dozorem
dohledem, nesvoboda na internetu, sledování, špiclování, fízlování, donášení, posuzování, monitorování, sbírání, vyhodnocování. To je budoucnost, která čeká všechny země takzvané nové Evropy, integrované Evropy, která bude složená ze dvou systémů kategorické afilace, to znamená koalice a opozice. Koalice bude představovat hlavní systémový proud a pro uvolnění tlaku a plynu odporu v jednotlivých zemích budou vytvořeny kvazi opoziční, alternativně opozičně řízené, to znamená Fiat alternativně pojaté projekty, které budou mít za úkol tento tlak upustit ve společnosti. Aby nedošlo k revolucím, k povstáním, k převratům. A pokud někdo hledá skutečnou alternativu, nenajde ji v zednářské zástěře a ani pod nasazenou jarmulkou. Najde ji pouze v srdci, selvíčkem v národním ukotvení. A pokud si stojíme za národním postavením, nemůžeme nikomu tolerovat jakési úlitby, jakousi licoměrnost, jakési uhýbání a jakési preferování svazku s Izraelem na úkor vlastního domácího ukotvení. Takže, Vítku, já bych tady ti vrátil slovo, protože máme 20 hodin, vidíš, že jsem vyplnil celou dobu, no půl hodinu, no, do zbytku první vysílací hodiny. Dal bych ti slovo, pustili bychom si asi jednu krátkou písničku, něco hodně krátkého, a potom bychom se pustili hned do dalšího tématu. Co říkáš? Myslíš, Veka, že to nepůjde bez písničky, potřebuješ se odpočít? Já jsem, jak říkám, já jsem přiletěl ze štábu, já potřebuju něco honem rychle do sebe hodit. Stačí tři minutky a budu zpátky. Jo? Tak když tak, já tady začnu ještě hovořit, mám tady totiž v rámci zpráv BIS NCOZ, které přesně mluví o tom, že v podstatě muslimové sem k nám přicházejí právě a začínají získávat vliv právě skrze biznis, tak klidně i tady buď, ale můžeš ještě žvíkat tak další 3-4 minuty po písničce, i, protože já to tady budu číst, jo, takže v pohodě. Dohodnutý, ok, dobře. Dobře, tak Pavle, dáme si písničku. Dáme teda jednu písničku, ano, hned to bude, šoupnuji tam, dáme tam Ortela. Svobodný vysílačce. Radio České Alter. Ano, a můžeme pokračovat v další části dnešního pořadu s panem VK. Vítku, máš slovo. Děkuju, Pavle. Tak já budu pokračovat s tím, co jsem tady měl předchozí hodinu, o tom, o čem jsme se bavili, že muslimové získávají vliv skrze biznis. To je velmi důležité a na to by se politici prioritně měli zaměřit. A jako příklad uvedu například Issam Dugays. Mám tady i jeho ičo, to je důležité. Arabský tlumočník, původem z Jemenu, je to Jemenec. A bydlí na adrese Antonína Macka, nebudu říkat číslo, i když je to v obchodním rejstříku, každý by se to mohl najít, Královo pole, Brno. Tento Jemenec má živnost jako překladatel, překladatelská tlumočnické činnosti, zprostředkování velkoobchodu a velkoobchod v zastoupení a institucionální sektor. A tento Jemenec, Issam Dugays, je jednatelem firmy Diafcare SRO. Ičo tady mám zase, Poděbradova ulice 287/111, Ponava, Brno. Figuruje tady další společník z Libie, Libiec, Farag Hassan Abais. Nejprve na adrese Vinařská ulice, Pisárky, Brno, aktuálně Švajgrova ulice, Komárov, Brno. Dříve se tato firma Diafcare SRO jmenovala Anasip SRO a zajišťovala pro zahraniční klientelu, to tu je explicitně uvedeno, pro zahraniční klientelu komplexní vyšetření u lékařů a pobyty v lázeňských centrech. A
Vzpomínáme si na zprávy, kdy jsme citovali výroční zprávu Národní centrály proti organizovanému zločinu NCOZ z pondělí 3. prosince 2018, podle které existují signály, že v České republice funguje větší množství firem a agentur s majiteli z arabských zemí, které muslimům zprostředkovávají veškerá povolení k pobytu na českém území. No a zmíněné agentury podle centrály povolení často kamuflují doprovodem nemocných lidí a účastí v lázeňských zařízení. A potom přesně o tom psala i BIS dokonce v jejich výroční zprávě už v roce 2016. Cituji. Další využívanou možností, jak snáze proniknout do schengenského prostoru, byly rehabilitační a léčebné pobyty nebo doprovod pacientů účastníků těchto pobytů. Tímto způsobem mohou na naše území proniknout osoby s vazbami na islamistické sítě, které operují v severní Africe nebo na Blízkém východě. Takže tedy jak NCOZ, tak i BIS s dvouletým předstihem obě shodně důrazně varují před rehabilitačními a lázeňskými pobyty, které jsou jednak falšované v rámci dlouhodobých pobytů, ale i jednak před arabskými firmami. A právě před arabskými firmami, které komplexně zajišťují pobyt příchozích Arabů. No a vida, hned začínáme v Králově Poli v Brně a hned tu máme arabskou firmu, která se přesně na rehabilitační a lázeňské pobyty specializuje a ve které působí arabský tlumočník a podnikatel z Jemenu jménem Isam Dugays. A na podobné firmy budeme v Brně občas narážet. Jedná se to v rámci mého komplexního pořadu, který připravuju ohledně arabské mafie a podsvětí v Brně po eurovolbách, až skončí eurovolby. Má to 5 dílů, jsem si to rozfázoval a právě tam se tomu budu věnovat, protože Brno je skutečně líheň, protože do Rakouska je to blízko, do Vídně, že jo, to mělo vždy jaksi blízko do Vídně v rámci, jako geograficky mělo Brno blízko do Vídně vždycky a dneska je to v rámci té arabské stopy ještě blíže, to znamená Teplice opravdu, vážení přátelé, jsou hadr oproti tomu, co je v Brně neskutečné. Takže o tom chystám komplexní pořád arabské podsvětí a mafie v Brně, arabské rodinné klany a tak dále a tak dále. Ale neplést si to prosím a nasyp s jakousi značkou oblečení, když třeba budete vyhledávat na internetu, tak to také vyskakuje, ale to je kdesi u nich. Dále tento Jemenec, jenom závěrem, Isam Dugays působí ve firmě Agduspol SRO, sportovní ulice Želešice. Vedle Jemence Isama Dugayse je tu druhý jednatel Abdelaz Umer Agdi, který je z Libie. No a dále ten Jemenec Isam Dugays je jednatelem v další firmě Spa Nep Center, to už je vidět, že spa tam je, to znamená lázně zase, se stejným sídlem jako firma Diavcare SRO, tedy na adrese Poděbradova, Ponava Brno. To znamená, že mají z toho velmi společného a také ten Jemenec Isam Dugays figuruje tentokrát jako společník v další firmě Lalis SRO a tato firma necídlí v Brně, ale v Praze, Makovského ulice, Řepy, Praha 6 a jednatelem je Akram Abuha, ta Akram Aburaihi z Teplic, Pražská ulice z Teplic. Jo? Takže sice se budu soustředit na Brno, ale já jsem chtěl jenom demonstrativně předvést a ukázat, jak jsou muslimové propojení napříč celou Českou republikou a neomezují se pouze na lokální podnikání. Arab z Brna je společníkem firmy z Prahy, jejímž jednatelem je Arab z Teplic. No, perfektní učebnicová ukázka spolupráce a propojení muslimské komunity Brno, Praha, Teplice přes celou Českou republiku. Business, business, business. Reality, lázně, byty, pobyty, a tak dále, a tak dále. Já nevím, VK, už jsi tady nebo ještě ne? Samozřejmě, já tě poslouchám celou dobu. Já bych tě automaticky jenom doplnil, že to samé je tady v Německu. Tady opravdu, já když to prohlížím, třeba obchodní registr, tak vidím lidi, kteří mají firmy, myslím Araby, kteří mají podnikání ve Frankfurtu, v Hanovru, v Hamburku, v Berlíně, jo, propojený všechno komplexně. Takže to je právě ten operativní systém, to znamená vlivové operace. Je to tak, jako že oni nepřijdou do Evropy s nápadem, já jsem si teď rozmyslel, nebo já žiju celý život v Saúdské Arábii, jsem finančně zajištěný
A mě napadne jít do Evropy podnikat. Myslíte si, že takhle to funguje? Ne, vůbec ne. Oni mají za úkol obsadit křesťanský prostor a v první fázi, v první vlně vytvořit náboženské zázemí pro rozvoj muslimských obcí. Protože takhle to vždycky začíná. Nejdříve přijdou skauti. Ti skauti přinesou peníze, mají za úkol vytvořit první muslimskou obec z lidí, kteří mají krytí jako studenti, jako lidé na léčebném pobytu, jako lidé na rehabilitaci, arabští klienti samozřejmě, ale ve skutečnosti se jedná o dlouhodobé pobyty, které se prodlužují a tak dále, a tak dále, a vzniká muslimská komunita. Následně vzniká první modlitebna. Jakmile vznikne modlitebna, tak už je podle arabských zákonů ustavena takzvaná muslimská obec, kdy oni si zvolí svého vlastního imáma, a jakmile mají zvoleného imáma, tak už mají ukotvenou a ustanovenou muslimskou obec. Když těch obcí je víc v daném území nebo v dané zemi, to znamená modlitebny jsou v Teplicích, v Praze, v Brně, tak oni po nějaké době si zvolí svého muftího. Muftý to je šéf celé obce v daném regionu, celé muslimské obce v regionu, znamená, je to něco, jako kdybyste řekli biskup nebo arcibiskup, který je nadřazený knězům, jo, tak to myšleno. A jakmile oni mají tuto strukturu, tuto hierarchii vytvořenou, tak se začínají prosazovat do jednotlivých politických procesů na úrovni komunálu. Proto vidíte už první vlaštovky i v České republice, že najednou se na komunálních kandidátkách objevují arabská jména. A do škol chodí kdo? Arabské děti, a nejenom v Teplicích. A najednou se začíná opakovat scénář islamizace prostoru, životního prostoru z Velké Británie, z Holandska, samozřejmě tady odtud z Německa, z Francie, ze Švédska. Najednou se to opakuje. To znamená, že oni nepotřebují vymýšlet nic nového. Oni přijdou, nalijou investice, skrze investice si vybudují přízeň u městských zastupitelstev, místních, to jsou bílí lidé samozřejmě, ale nechají se koupit za arabské peníze bez problému, stejně jako teplická radnice se nechala koupit Araby před mnoha lety. To samozřejmě všichni vědí. No a postupně si vybudovávají zázemí. A proto, znovu je to třeba zopakovat, migrační vlna v roce 2015 byla plánem, jak urychlit procesy islamizace Evropy s tím, že globalčiky uvažovali, mysleli si, že urychlí procesy a že tím bude islamizovaná Evropa velmi rychle. Jenže se ukázalo, že to dopadlo trochu úplně jinak. Vyvolalo to stále silný odpor u pronárodně ukotvených lidí. Oni to nečekali. Oni věděli, že nějaký odpor bude, ale protože, jak se říká, nejsou kádry, tak jednotlivé vlády to nedokázaly zmanažovat. Jednotlivé kádry, to znamená v těch vládách, jak tady třeba Merkelová nebo minulá vláda francouzská, nebo i teď Emmanuel Macron ve Francii, zkrátka nedokázali to zmanažovat. Takže co se muselo udělat? Muselo se dupnout na brzdu migrace, té neřízené, a museli se začít importovat Arabové do jednotlivých evropských zemí jinak. A pokud se ptáte jinak, nebo jak jinak, tak teď jsme právě o tom hovořili, je to skrze legální pobytová víza, která se v tichosti vydávají rok co rok, co rok, co rok arabským migrantům. Jenže s tím rozdílem,
že oni nejsou nějací uprchlíci, ale jsou to finančně zajištění vahábisté. Jsou mnohem nebezpečnější než ti, já jim říkám, jako ti, kteří lezou přes plot, jo? Nebo skáčou přes plot, no. Over the fence, migrants, jo? To znamená ti, kteří jakoby přelezají přes plot. Tak ti představují riziko například v rámci nějakého sociálního ukotvení. To znamená, oni je někam ubytujou, v tom prostoru naroste kriminalita a musí tam být policie, dochází tam k znásilňování žen a tak dále a tak dále. A je to samozřejmě velice nebezpečné, to je jisté. Ale to není to, co je nejvíce nebezpečné. Nejnebezpečnější je scout. Arabský scout, který přijde šířit do země vahábismus, a nebo scout, a to ještě horší, který přijde šířit salafismus. To znamená, to jsou dvě větve arabského výkladu Koránu. A vahábismus je samozřejmě Saudské Arábie, salafismus je radikální forma výkladu Koránu. A kdokoliv vlastně tohleto šíří a prosazuje, tak za ním jsou obrovské finance, které pocházejí ze Saudské Arábie a z prostoru arabského poloostrova. To znamená, tito skauti jsou nejnebezpečnější, protože nějakého násilníka dokážete někde chytit a zavřít. Ale jakmile vám skaut založí ve vaší vlastní zemi muslimskou obec a necháte tomu volný průběh a začnou vyrůstat jednotlivá muslimská centra po celé zemi a Arabové si zvolí vlastního muftího, je konec. Můžete mít 1000 poslanců v Europarlamentu a je vám to úplně k hovnu. Promiňte mi za ten výraz, dámy a pánové. Proto znovu opakuji. Pomílenost některých alternativních stran mě dohání k nepříčetnosti. Bože, pomoz jim, oni nevědí, co činí. Dívejte se, jak to dělá Viktor Orbán. On se nesnaží zachránit svůj národ skrze Evropskou unii. To je nesmysl, to je chucpe. Už to pochopte, pro Boha. Musíte se snažit při prosazování národních procesů řízení oslovovat vlastní okolí. Protože tam vznikají procesy ze zdola. Volby na komunálu. A výše volby do regionů nebo do krajů a ultimátně volby do parlamentu. Jenže ten proces musí být ukotvený ze zdola jako hnutí Fidesz Viktora Orbána. Já vím, že si to mnoho lidí neuvědomuje nebo se na to nepamatuje, ale Fidesz bylo hnutí, které vyšlo ze zdola. A proto má takový úspěch. Proto má takovou obrovskou sílu v Maďarsku. No protože vychází ze zdola. Nevychází ze zednářských rytů s kandidátkami různých velmistrů, s různými lidmi, kteří si podávají ruku s Pólem Wolfowitzem, z Neokony a tak dále. Ze zdola. A nevychází ani z Evropského parlamentu. V Evropském parlamentu nemůžete ukotvit národ, nemůžete ho osvobodit, nemůžete ho revitalizovat, nedokážete ho zachránit. Musíte se snažit o to, aby skutečná vlastenecká alternativa uměla odvádět práci tam dolem. To znamená na komunálu. A co vidíme na komunálu? Šílené zprávy a zvěsti a informace, že někdo z vedení z Prahy jim direktivně přikazuje, koho mají dát na první místo kandidátky za to, že dostanou, nebo strana dostane 1 milion korun v českých. A dochází k rozpadu buněk tam dole. No, chápete ten proces. To znamená, nemůžete vybudovat národní kotvu ve chvíli, kdy ji rozbijíte dole.
Myslíte si, že Fidesz v Maďarsku by dosáhl těch úspěchů a získal by vládu nad celým Maďarskem, kdyby tady ty věci prováděl ve vlastní straně, ve vlastním hnutí, že se zbavuje svých největších placentů a nahrazuje je různými rotariány a zednáři? Musíte se učit, učit a učit od těch, kteří už něco dokázali. To je to důležité. A mně to pořád připadá, jako kdyby opravdu ta zaslepenost a ta kognitivní disonance, o které jsem hovořil minulý pátek, jako kdyby byla úplně, nebo měla skoro rozměr epidemie. To znamená úplně dokonce až na doraz, jak se říká, rozbít si tu hubu o střet a konfrontaci s realitou. A ta se blíží, ta konfrontace, ten střet s tou realitou. Až se ukáže, že skrze Evropskou unii se dá prosadit leda tak velký kulový, VK, velký kulový. Jak jsem se tady doslechl, že někdo překládá moji zkratku. Jo? Ano, tak přesně toho se dočkáte. Velkého kulového. Protože nemůžete ukotvit národ v Evropské unii. Pro boha, jak byste to chtěli udělat? Se podívejte na Nigela Farage. Co on tam před dvěma dny říkal. Je to na YouTube. Jeho deziluze, skepse kvůli Brexitu a tak dále a tak dále. Oni ho tam s pobavením poslouchali. Tam seděli a smáli se mu. No, pan Verhofstadt, samozřejmě ten hned tam byl za ním a hned se mu smál s pobavením. Británie je úplně někde. No, rozumíte? Takže pokud někdo přestane nebo není a ne, že přestane, ale vůbec ani není ochoten se učit od těch, kteří něco dokázali a kteří ukázali cestu, jakým způsobem ukotvit národní procesy. No tak jeho projekt je určený a předurčený k nezdaru. To je to hlavní. Proto si musíte uvědomit, že v dnešní době je naprosto, já to nechci říkat tak tvrdě, ale je to hloupé, naivní, směšné vést argumentaci proti migraci, proti migrantům někde nelegálním a tak dále. Když vaše země je zaplavována tisíci a tisíci legálně přijímanými migranty na pobytová víza, kde to žijete pro boha? Se musíte probrat. Jaká je realita? No, myslíte si, že tady v Německu, že přestala migrace? Že už není? Nebo že je omezená? Já jsem se zrovna díval, kolik přijelo na pobytová víza sem do Německa. Za minulý rok to ještě není, jo, ale za předminulý rok, za rok 2017, ta čísla už tam jsou, tak sem do Německa na pobytová víza z arabských zemí, z arabského poloostrova, je tam Saudská Arábie, je tam Katar, další země, tak přijelo přes 60 tisíc dlouhodobě vízovaných Arabů. Jenom za rok 2017. 60 tisíc. A znovu opakuji, někdo řekne, že no, to zase není tolik. No jo, ale to jsou vízovaní Arabové. To znamená s penězma, z balíky peněz, kteří přijeli šířit vahábismus a salafismus. Zakládat další a další muslimské obce. No a protože těch Arabů už je hodně v České republice, těch vízovaných, no tak není vyloučeno, že některý z nich může představovat i určitou hrozbu. Takže proto se staví na náměstích v Praze, na Václavském náměstí, na Národní třídě, před božími svátky se tam staví bariéry. Protože mají informaci, že by mohlo dojít teroristickému útoku. A můžete se jenom domnívat a jenom dohadovat, jestli by to byl nějaký terorista z ciziny,
který by přijel, anebo je to už někdo takzvaně z místních. A vzhledem k tomu, jak oni to úzkostlivě tají, no, myslím, čučkaři, tak se dá odhadovat, že to bude spíš ta druhá varianta. To znamená někdo z místních, někdo se radikalizoval a kdo pro Boha? Někdo, kdo přijel před 10-15 lety, anebo je to už jeho dítě, které mezi tím vyrostlo, nebo je ve věku pubertálním, nebo je mu 17-18. Když přijeli, tak dítě už bylo třeba odrostlé a tak dále. To znamená, kdo to je? No to se nedozvíte, to oni vám neřeknou. Vy to poznáte jenom podle toho, že tam, kde dříve zátarasy nebývaly při velikonočních trzích, tak najednou tam jsou. A najednou, když zadrží nějakého teroristu, tak se o tom nedozvíte z domovních zpráv, nebo z doma, nebo od vlastních orgánů a organizačního ministra, který se prořekne, který se proke, který to takzvaně práskne nevědomým občanům České republiky. No. Takže, a znovu, jako já se nechci opakovat, ale pořád, jako by to lidem nedocházelo. Kdo řídí procesy nasunování těch migrantů, kteří jsou takzvaně nelegální, těch plaváčků ve Středozemním moře a tak dále. No jsou to samozřejmě fondy a neziskovky financované z peněz židovských organizací. Ať už je to George Soros, nebo je to někdo jiný, to je úplně jedno. To znamená, Židé financují arabskou migraci do Evropy. No a pokud jde o ty legální migranty, takzvané vízované, to znamená, kteří přijíždí z vízy, Araby z arabského poloostrova, vahábisty, salafisty, no tak ty zase pro změnu financuje saudská arabská rodina. No a když víme, odkud pochází saudská arabská rodina, tak to jsou Chazaři. To není arabská rodina. Oni nemají. Saudská arabská rodina nemá arabský původ. Oni jsou Chazaři. To je židovská rodina. Saudská arabská rodina. Já doufám, že to víte. Já vím, že to mnozí nevědí, že když se řekne Saudská Arábie, tak se myslí, že tam vládnou Arabové. To není pravda. Jeho rodina, nebo rodina Saudů, má chazarský původ. To jsou Židé původem. Tedy Chazaři, abychom byli přesnější. No, takže pozor. To jsou šoky na hlavu. Já vím, že to je, protože kdo se o to nezajímá, tak, nebo do hloubky se nezajímá o ty souvislosti, tak žije v nějakých takzvaných stereotypech, to znamená rozdělování na bílou a černou. Tady jsou dobří Židé, ti jsou v Izraeli, a tady jsou zlí Arabové, to jsou ti Palestinci a oni útočí. A to znamená kontrastní rozdělení nebo vnímání řízení světa v takzvaném kontrastu. No to je samozřejmě nesmysl, tak to nefunguje. Takže ti, kteří poslouchají naše pořady, tak rozumí některým procesům a já jsem za to velice rád, že i šíří naše články a naše pořady a naše vysílání a že máme takovou vysokou poslechovost a nejenom teda při přímých přenosech a přímém vysílání, ale i vlastně ze záznamu na YouTube a tak dále a tak dále. Takže jsme za to velice rádi, ale znovu opakuji, ukládejte si tady ty pořady, nahrávejte si je, protože nevíme, jak dlouho tady budeme. Nejenom já, ale já nemůžu nic říkat samozřejmě, ale je třeba, aby tyto informace zůstaly zachovány a v budoucnu, aby byly šířeny v zájmu záchrany národa. Protože když se podíváte teď momentálně z bodu nula, tak není vidět světlo na konci globalizačního tunelu. To světlo tam zkrátka není. A my musíme dělat všechno pro to, aby lidé, kteří chtějí ten národ vyvést ke světlu, tak aby nešli za falešným světlem, které má mnoho podob a má mnoho barev a má mnoho nositelů a mnoho světlonošů, kteří se různě převlíkají do různých rob a do různých rouch, různých barev. A potom, když jdou, tak s velkým zaujetím a s rozveselením
sfouknou plamen z lucerny a lampa zasne a najednou všichni jsou v šoku. Už jsme to jednou zažili, jistě si pamatujete na pana prezidenta, který to udělal ve věci Juana Guaida v Venezuele a tam o nic nešlo. Jakoby o nic nešlo. To bylo pouze pobavení. Ale těch světlonošů je na české politické scéně mnoho. Stovky. Na všech polích, na všech frontách, ve všech politických stranách. A těch volných radikálů, symbolicky volných radikálů, kteří opravdu chtějí jenom pro národní kotvu, těch je opravdu strašně málo. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, abych ti předal slovo taky, protože mluvím pořád jenom já, a hlavně, aby si také si tomu řekl něco ty a pustil bychom se do dalšího tématu. Co říkáš? Tak především je to tvůj pořad, že? Tak se očekává, že budeš mluvit především jenom ty, PK, ale já bych jenom v rámci té reality, kterou si nadnesl v rámci Německa a v oblasti České republiky, aby se nikdo nemyslel, že se nám to vyhýbá v rámci té komunální politiky, tak bych jenom, protože mnozí lidé to nesledují, já myslím, že je důležité ty informace si střádat a skládat do těch obrazců, jak my říkáme, pořád ty střípky, velmi pečlivě si je uchovávat a zachovávat. Já myslím, že na to mnozí nemají čas a právě proto jsme tady my, abychom to dělali, abychom ty informace přinášeli, protože to nikdo tak jiný nečiní. Tak nech se dostaneme k té Venezuele, na co plynule přejdeme, protože si se jí dotkl, tak já bych jenom tady zrekapituloval několik právě údajů v rámci České republiky. Kandidatury muslimů, Arabů v České republice. A bude to pro mnohé šok, kolik jich tady kandiduje, protože Hasan Mezian, to myslím, že je známý, Litoměřice, muslimský lékař a první muslim zvolený za ČSSD do Českého senátu, už tam není a byl tam. Ale on podporuje aktivity islámských totalitních zemí v České republice, například PR akci sponzorovanou kuvajskou ambasádou o české islamofobii. Jo? Dále do pražské ČSSD. Jedná se konkrétně o Prahu 9, byl na schůzi konané 12. září 2016, řízené tamním předsedou Miloslavem Ludvíkem, přijat muslim z Čečenska Kambulat Kadjev. Dále člen vedení islámské nadace v Brně, jo, je tam vedle Muniba Al-Ráviho, tak je tam Asem Atasi. A tento Asem Atasi kandidoval v krajských volbách v říjnu 2016 na 32. pozici kandidátky za stranu zelených v Brně. Respektive v Jižní Moravě, tak to byly krajské volby. Za hnutí ANO byl v parlamentních volbách 2017 zvolen poslanec s muslimskými kořeny Kamal Farhan v Plzni. No. Dříve byl náměstkem ministra zdravotnictví Pavla Němečka za ČSSD. A tento Kamal Farhan zaslal 18. dubna 2018 hnutí ANO částku 100 000 korun. Dále v Mladé Boleslavě byl zvolen primátor Raduan Mvelaty, muslim původem z Malajzie. Kurdský muslimský tlumočník Khalil Rashid, Nedbalová ulice Teplice, a to já to nemůžu říkat kompletně jako adresu, tak ten kromě podnikání kandidoval na kandidátce strany zelených v krajských volbách také 2016, stejně jako Asem Atasi v Brně, taky za zelené. V koalici Volba pro Teplice kandidoval v komunálních volbách 2018 lékař a muslimský aktivista v Teplicích Mohamed Chálib, Pražská ulice Teplice. Jedná se mimochodem o otce aktivistické studentky v Teplicích Eman Chálib. Dále v komunálních volbách 2018 v Chomutově byl o víkendu 21. a 22. července 2018 na číslo 9 místní kandidátky ČSSD zařazen muslim jménem Samir Khamir Arbutli. Blatenská ulice Chomutov. Zahnutí s názvem Za obnovu Teplic, jaké jsme znali, usiloval o hlasy voličů v komunálních volbách 2018 i primář Duchcovské nemocnice Abdul Rahman Chálův, uhadích lázní Teplice, anebo podnikatel Ziad Handávy, Jiřího Volkra ulice Teplice. Za ODS v Ústí nad Labem zase kandidoval lékař, to je dlouhý jméno, Himi Mahmud Al-Harahulbi, něco takového, jo, pardon, Al-Eraidi, z Himi Mahmud Al-Eraidi, Masarykova ulice, Bukov, Ústí nad Labem.
a tak dále. To znamená, že těch kandidátů muslimů, arabů, tady máme celou řadu. Je prostě nutné to sledovat a nějakým způsobem si to analyzovat. Ale prostě máme to tady, takže ne, že se nás to netýká, nás to týká velmi, velmi, velmi hustě. Jo. Já nevím, VK, máš k tomu co říct, nebo přejdeme na tu Venezuelu? No, jako nějak bychom to měli uzavřít a ukončit. Především bych teda řekl, že lidé by měli v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu volit podle svého srdce, podle toho lvíčka v srdci, a měli by si zjišťovat, jestli nevolí náhodou do parlamentu koně takzvaných židovských řídících elit. To znamená, kdo stojí za jednotlivými kandidáty a jaké mají struktury, jaké mají vazby rodinné, obchodní, systémové, společenské. To je to zásadní, to je to klíčové. A tím bychom to tedy uzavřeli, tady ten segment, a pustili bychom se do dalšího tématu, jak říkáš, do té Venezuely. Ruská armáda totiž rozmístila ve Venezuele protivzdušný systém S-300 jako prevenci před americkou myšlenkou zopakovat scénář ze Sýrie. Američané mají plán na zrujnování cen ropy na světových trzích s cílem ekonomicky položit Rusko. Čína vyslala také do Venezuely vlastní vojáky s humanitární pomocí a Washington je bezmocný. Guaidovi půjde o život, až ho američtí partneři opustí a ukončí svoji podporu. Ta situace ve Venezuele je značně nepřehledná, chaotická, zmatená, tak VK, zkusme si v tom udělat tak trochu jasno a nějak přehledně shrnout ten aktuální stav, který v této ropné velmoci panuje. Já se jenom omlouvám, zprávu Karel dnes nestihnem, protože my jsme se zasekli právě u těch muslimů v České republice tady tu druhou hodinu, takže VK, a tu asi se jdeme docela, že to je asi složitější ta situace. Já myslím, že já to budu velice zhušťovat a komprimovat, aby to bylo co nejmenší. No, doufám, že se mi to povede. Co se týče Venezuely, tak tam vlastně vidíme situaci, kdy americké elity přestávají kontrolovat situaci nad událostmi, nad politickými procesy, které probíhají ve Venezuele, protože došlo k nepředpokládané realizaci něčeho, o čem se pouze spekulovalo, ale nakonec k tomu bylo překročeno. Ruský prezident Vladimír Putin vyslal do Venezuely ruskou jednotku, ruský kontingent, čítající několik stovek mužů, ale hlavně vyslal tam ruský protivzdušný komplex S-300VM, který byl rozmístěný na jihu země, na hranicích, nebo na jihu Venezuely, nebo no, je to spíš jihovýchod Venezuely, na hranicích s Brazílií. Proč zrovna tam, proč zrovna v tom místě? No, Američané dodali a přemístili do Brazílie své raketové systémy a přemístili tam i svoji letku svých vojenských letadel. To je mimochodem, to by bylo na dlouhé povídání, na dlouhé téma, na to teď nemáme čas. A ruská tajná služba zřejmě došla z největší pravděpodobností, samozřejmě vojenská rozvědka GRU, došla k vyhodnocení situace nebo k posouzení a vyhodnocení toho, že hrozí minimálně vzdušná intervence Spojených států proti postavením venezuelské armády, která je loajální Nicolasi Madurovi, to znamená legálnímu prezidentovi Venezuely. To znamená, ta hrozba byla vysoká a proto Rusko, Vladimír Putin se rozhodl dodat protivzdušný systém S-300 na ochranu venezuelského vzdušného prostoru. K podobnému kroku, i když ne ve věci protivzdušného radaru, ale ve věci jakési materiální pomoci přistoupila i Čína. Peking vyslal do Venezuely taktéž čínské vojáky, své vlastní vojáky, kteří dodali a pomohli redistribuovat Venezuelcům humanitární pomoc. To znamená, v současné chvíli jsou na území Venezuely jak ruské jednotky, tak i čínské. Samozřejmě, že to není žádný velký ozbrojený kontingent, ale nicméně ty jednotky tam již jsou a to mění situaci, protože Američané si nedovolí zahájit vojenskou operaci ve chvíli, kdy na venezuelském území, na jednotlivých klíčových bodech
je hrozba pro Američany v tom smyslu, že by se tam mohli nacházet čínští nebo ruští vojáci. Protože ti jsou strategicky rozmístění vždycky v počtu několika mužů na jednotlivých místech, strategických klíčových bodech a místech venezuelské infrastruktury. Ve vládním paláci, v elektrárně v Caracasu, nebo nedaleko Caracasu, tam je velká elektrárna. Takže na tady těch místech jsou rozmístěni ruští vojáci a i čínští, a pokud by proběhl vzdušný útok amerických letadel, tak při tom vzdušném útoku by došlo k zabití ruských a čínských vojáků. To znamená, že Američané to nikdy nebudou riskovat, to vědí, že do toho nepůjdou, takže Washington je teď vztekem bez sebe, protože oni mají svázané ruce. No a tím samozřejmě vzniká obrovská hrozba pro Juana Guaida, protože mu hrozí, že dříve či později Bílý dům celou operaci s cílem na změnu vlády ve Venezuele odpíská. A v tom okamžiku bude hrozit Juanu Guaidovi, bude ohrožen na svém životě, protože samozřejmě vláda Nicolase Madura, která ustojí tento pokus o státní převrat, tak ho bude chtít zatknout a bude možná souzen, nebo hrozilo by mu, že bude Juan Guaido souzen za velezradu. Nebo on se jmenoval jakoby dočasným prezidentem, v tom případě by to byla velezrada, pokud by nebyl mu uznán status prezidenta, jakože by nebyl, tak by to byla jenom vlastizrada. Takže ano, toto je reálná možnost a vzhledem k tomu, že Nicolás Guaido má ochranu momentálně na území a na pozemku americké ambasády v Caracasu, tak se dá očekávat, že pokud by to v blízké době dopadlo tímto způsobem, to znamená, že by pokus o státní převrat v Venezuele úplně selhal, tak Juan Guaido bude exportován a bude mu umožněn azyl ve Spojených státech. Je to více než pravděpodobné. Každopádně tím okamžikem by jeho úloha skončila, podobně jako když si dostal azyl bývalý iránský prezident Šáh Pahlaví, který během nebo těsně předtím, než vypukla iránská revoluce, tak uprchl v Boeingu a se státním zlatem Iránu do Spojených států. No, Američané se vždycky snaží změnit politické režimy skrze své loutky, nechtějí se až na výjimky přímo angažovat. A pokud se ukáže, že ty loutky nedokážou svoji úlohu splnit, tak jsou většinou zrušeny. Jsou odstaveny a už se s nimi nespolupracuje. Důležité vždycky pro ty loutky je, aby byly hodně dostatečně daleko od země, kde se pokoušeli provádět nějaké převraty, protože když tam zůstanou, tak většinou to s nimi dopadne velmi špatně. Ten národ se s nimi automaticky hned velmi rychle vypořádá a vyrovná. Tady bych jenom k tomu měl takovou vsuvku v tom smyslu, že znovu se ukazuje, že proč je Venezuela tak důležitá, já to v tom článku mimochodem uvádím. Pro Rusko je důležité, aby Američané se nedostali ke kontrole nad venezuelskou ropou, protože tou ropou by vedli ekonomickou a ropnou válku proti Rusku. Rusko potřebuje, aby ropa, cena ropy na světových trzích byla stabilní, aby neklesala. Američané by použili, pokud by se získali, nebo pokud by získali přístup ke kontrole nad Venezuelou a její ropou, by použili obrovská kvanta venezuelské ropy na zrujnování cen ropy s cílem položit ruskou ekonomiku. To znamená, pokud by klesla cena ropy, těžce by to poškodilo ruský ropný export. To je naprosto jisté. A to je hlavním cílem amerických neokonů. No a Čína, ta je na tom úplně stejně, ale trochu z jiného pohledu. Pro Čínu je naopak zase důležité, aby se Američané dostali k moci k tomu a z toho důvodu, že Trump by okamžitě zakázal prodej venezuelské ropy do Číny. A Čína potřebuje venezuelskou ropu, protože je hladová, potřebuje pro svůj ekonomický růst ropu. A Venezuela je
způsobem, jak by Američané mohli chytit Čínu pod krkem, tím, že přiškrtí ropné kohouty z Venezuely. To je důležité. Proto Čína si chce pojistit, že Američané se nedostanou ke kontrole těžby ropy v Venezuele. To znamená, že Rusové a Čína kontrolují situaci ve Venezuele a obě dvě země usilují o jedno a totéž, aby se Američané nedostali ke kontrole nad těžbou venezuelské ropy. Takhle jednoduché to je. Takže já bych tady to ukončil, vidíš, že jsme to stihli a máme ještě 12 minut do konce hodiny, takže možná ještě něco stihneme, Vítko. Tak stihneme, tak nevím, co bychom mohli dát. Já bych třeba dal, nevím, tak jaké téma bychom mohli zvolit. Třeba máme ještě chvíli čas, tak bychom se třeba mohli věnovat ryze ještě domácímu tématu, a to speciálně tématu v Praze. Já nevím, tedy si jdeme Karla, nebo já bych dal zprávu, která třeba na Aeronetu není, protože to mě přijde jako docela velmi zajímavá, týká se to docela dost lidí, protože v Praze totiž zahraniční realitky skupují ve velkém byty, které ale zůstávají prázdné a jsou tak v majetku těchto realitních kanceláří. To jsme v podstatě, o tom jsme mluvili několikrát v našich pořadech, jsou prostě udržované jako portfolio pro budoucí spekulace s těmi byty. No ale mezi pražskou koalicí se mezi hnutím Praha sobě, reprezentované Janem Čižinským, Piráty reprezentovanými Zdeňkem Hřibem a TOP 09 reprezentovanými Jiří Pospíšilů, rozhořel spor o tom, do jaké míry zasahovat do soukromého vlastnictví. A to se týká návrhu, který měl předložit šéf Pirátů v Praze Zdeněk Hřib o tom, že by se měly prázdné byty více danit. A to, že jsou prázdné, by se mělo poznat podle spotřeby elektroměru. Skutečností zůstává, že v Praze je hromada prázdných bytů, vlastněných zahraničními realitkami, ve kterých nikdo nesmí bydlet, zatímco zbytek bytů má předražené nájmy a na koupě vlastního bytu dnes už téměř nikdo nedosáhne, protože ceny bytů se rovnají cenám v Berlíně, Paříži nebo Londýně. Takže VK, jak nastalou situaci řešit, když i zdaňování majitelů prázdných bytů někdo může vnímat jako, nebo by někteří považovali za neoprávněný zásah do soukromého vlastnictví, staví akorát stavební firmy, se kterými je už předem domluvená nějaká z těch zahraničních realitek, že jim byty koupí, a stavební firma tohle řešení samozřejmě preferuje, uvítá, protože už staví s tou perspektivou návratnosti investice, tak co v podstatě s touto situací můžeme dělat, protože v podstatě jedním z nejoblíbenějších odvětví, a to je také docela zajímavé, pro izraelské investory je právě oblast stavebnictví, a kromě farmaceutického průmyslu a zdravotnictví představují reality nejvýznamnější biznis, na který se Izraelci mimochodem v Česku zaměřili. Na trh vrhají tisíce bytů, 100 tisíce metrů čtverečních, kancelářských, obchodních, skladových ploch, staví novostavby, rekonstruují brownfieldy, často mění rozsáhlá území. Mezi významnými developery najdeme minimálně 5 investorů z Izraele, kteří tu utrácejí 100 miliony nebo miliardy dokonce. Jsou to Neocity Group, BCD Group, City Prague, Afi Europe a Lighthouse Group. Jo, to jsou ty nejznámější společnosti, ale samozřejmě najdeme tady řadu jiných a je to v podstatě už od roku 2014 takový trend až v podstatě 5 let. Jo. Takže to je docela taková zajímavá věc ohledně těch bytů. No, jde především o to, že byty, bydlení by vůbec neměla být komodita. To znamená, byty by neměly být, nebo bydlení, takhle bychom byli přesnější, nemusí jít o byty, můžou to být rodinné domky a tak dále, takže abychom to takhle nekonkretizovali, abychom byli obecní. Bydlení by nemělo být komodita, a to z toho důvodu, že minimálně podle mého názoru bydlení by mělo být ukotveno jako lidské právo. A proč, z jakého důvodu? Pokud bydlíte někde, to znamená, rozhodnete se, že byste chtěli bydlet někde na nějakém prostoru, tak zaujímáte nějaký prostor. A ten prostor se nenachází ve vzduchoprázdnu. Ten prostor, kde bydlíte, stojí na nějaké půdě. A ta půda, na které stojí, na té by se mohly pěstovat potraviny. To znamená, tím, že se vyvíjí, že probíhá developerská činnost,
tak bychom to systémově mohli pojmenovat tak, že dochází k ubírání a ubírání a ubírání zemědělské půdy pro výrobu potravin. A týká se to všeho ostatního, co je návazné na jednu bytovou jednotku. Když se rozhodnete, že budete bydlet a že postavíte dům, panelák nebo rodinný dům a zaberete stavební plochu, to znamená, kde by mohla být orná půda, tak k tomu potřebujete ještě dokonce i garáž, další půda. Potřebujete příjezdovou cestu k té lokalitě. Znovu odebíráte zemědělskou půdu. Co ještě dalšího? No, potřebujete školu pro děti. Takže to se zase musí postavit na nějakém pozemku, na nějakém místě. Protože když jste někde daleko, nemůžete dojít tak daleko. To znamená, jak vznikají satelitní městečka. Potřebujete nějaké obchodní centrum, které se postaví na zelené louce. Staví se, a kde budete pracovat? To znamená v nějaké montovně? A ta montovna je někde ve vzduchu postavená? Ne, stojí zase na orné půdě. Takže lidé, kteří staví domy, tak všechny ostatní občany dané země obírají obrazně řečeno, tak obírají ostatní občany na zemědělské půdě, kde by mohly být pěstovány potraviny. Obírají je na jejich jídle a přivlastňují si je pro potřeby vlastního bydlení. To znamená, to je filozofický koncept. Z tohoto důvodu jsem přesvědčen, že by bydlení jako takové mělo být lidským právem. To znamená, neměla by to být obchodní komodita. Samozřejmě, že lépe se to řekne, než realizuje. Nicméně, jak chcete budovat civilizaci, když lidé nemají kde bydlet? Takhle se musíte zeptat. Proto se podívejte, jak to dělá, a znovu jsme u příkladu a u případů. Jak to dělá v Rusku Vladimír Putin, Gosudar. V Rusku existují zákony, které říkají, že na komerční půjčky se nemůže do zástavy dávat místo trvalého pobytu, trvalého bydliště. Nemůžete za svůj trvalý byt, kde bydlíte, ručit půjčkou. To znamená, když si vezmete půjčku, nemůžete přijít o bydlení. Takové jsou zákony v Rusku, velmi tvrdé zákony na ochranu bydlení. Co se týče samotného bydlení, tak nemůže vás vystěhovat z vašeho bydlení například exekutor, když někde někomu něco dlužíte a tak dále a tak dále. To znamená, jsou tam ochranné limity, rozhodují o tom soudy a to znamená, co se stane s tím člověkem, který by v podstatě neměl kde bydlet. No, tak stane se z něho samozřejmě někde nějaký bezdomovec, no ale pokud tenhle ten proces je ukotvený systémově, to znamená v systému a v zákonech, tak hrozí vytvoření celé armády bezdomovců, které potom vedou k situacím, že po několika letech najednou poslanci a zákonodárci říkají, musíme něco třeba udělat s takzvaným zákonem o insolvencích a zákonem o osobních bankrotech, jak se teď řeší zrovna v České republice, a drbou si hlavu nad tím, a jak to udělat, aby to tak nějak vyřešili, protože najednou vidí, že existuje určitá skupina lidí, která zkrátka má tak velké dluhy, že nedokáže splácet a nikdy by splácela celý život. To znamená systém oddlužení a tak dále. A co se týče těch bytů, tak právě ty byty ukazují, jaká je situace, když dochází k tvrdé komoditizaci bytu a řekněme bydlení jako takového. Byty potřebuje každý. Byty jsou investice v dnešní době. Jenže to už není v uvozovkách to slovo investice. Pro mnoho lidí, jako se říkalo dříve, já jsem koupil byt nebo já jsem koupil barák a je to pro mě investice do budoucna, myšleno obrazně investice do budoucna. Jenže dnes už ne. Dnes už zahraniční fondy považují nepoužité nové byty, novostavby, úplně nové, za předmět investiční spekulace. Proto třeba tady v Německu Berlín uvažuje, že začne vyvlastňovat neobsazené byty. Zatím je to jenom návrh, ale mělo by to vypadat tak, že
budou tři fáze, nebo ten návrh je třífázový. Nejdřív přijde majitelovi výzva, že byt má obsadit do 3 měsíců. Obsadit. Pokud ho neobsadí a nikdo tam nebydlí a budou chodit kontroly, tak přijde druhá výzva, kdy úřad oznámí, že nabízí danému majitelovi na výběr klienty města, obce k ubytování, aby si vybral, a nebo aby ve lhůtě dalších 2 měsíců ubytoval ve svém bytě někoho jiného. Pokud na to nereaguje a neubytuje někoho, tak ve třetí fázi dochází k zmrazení, nebo mělo by dojít ke zmrazení vlastnického práva v katastru nemovitosti, a město nastěhuje do bytu vlastní lidi, které zrovna má třeba v sociálních programech. Takhle, takovýmhle způsobem. Takže je to zatím jenom návrh, samozřejmě, ale já bych se nedivil, že by to v nějaké podobě mohlo dokonce i projít. Nicméně ono to vychází z té koncepční logiky toho, že jsou byty, ve kterých nikdo nebydlí, a vlastně zahraniční důchodové fondy, které na jejich hodnotě vydělávají peníze. To znamená, že čekají několik let a potom je jako prodají s obrovským ziskem, a tím důchodový fond někde v cizině, na druhé straně planety v Americe, vydělá peníze za to, že prodal německý byt. No, jenže samozřejmě tohleto je nebezpečná spekulace pro stabilitu německé ekonomiky, zaměstnanosti a sociálního standardu a hlavně sociální bezpečnosti, o které se pořád teď hovoří čím dál častěji, protože Němci se bojí všech těch nových změn a nového systému vlastně teď, co navrhuje, no, už jakoby na odchodu Angela Merkel, to znamená ten princip nové Evropy, nebo to, co ona vlastně vymyslela s Emmanuelem Macronem při smlouvě podpisu takzvané Evropské federace v Cáchách minulý rok, na konci minulého roku, tak tam vlastně se určuje nebo ukazuje, že v rámci nebo v konceptu té nové Evropy by de facto jako docházelo k jakémusi vyrovnávání jakýchsi nároků na sociální standard, jak teda Němců, tak i cizích národů, které by byly součástí onoho konfederovaného a nebo federalizovaného evropského celku. No, to je jasné, že ekonomicky by to vyhovovalo těm chudším zemím, protože z těch dotací a řekněme evropských fondů by na sociální programy dostali ty země víc, než by dostali tady Němci. Takže Němci také nad tím přemýšlí a hledají cesty, jak investovat a jak si šetřit na důchod, protože co bude v budoucnu, nikdo neví. No a nejlepším spekulativním nástrojem v dnešní době je investování do důchodových fondů, které nakupují a skupují byty po celé střední a východní Evropě. Já jsem říkal už minule nebo nedávno, že jsem taky dostal nabídku na důchodový vlastně spoření. Je to firma, která nabízí byty v Litvě, v Lotyšsku, v Estonsku. Jsou to novostavby, jejich kolaudace je odhadovaná na červen tohoto roku. Červen, červenec, úplně nový. Je to 5letý cyklus zhodnocování a po 5 letech se očekává, že v pobaltských zemích vzroste cena bytů o 40%, protože bude nedostatek bytů. Takhle na to. Já jsem si poslechl i toho, on nám to přišel vlastně vyprávět, nabízel více klientů, tak jsem si poslechl ten vlastně ten jeho investiční plán, jak to má fungovat. A já jsem se ho zeptal, jako vždyť to přece bude na úkor těch lidí v tom Estonsku a v té Litvě. A on říkal, no a to nás přece nezajímá, nám jde o to, aby vy jste měli na důchod. Takhle mi říká. No, dámy a pánové, taková je realita. To je tvrdý, já jsem z toho byl trochu jako vykopnutý, jako, víte, oni Němci se pořád dívají na Slovany jako na Untermensch, jo, pořád to v nich je, jako ne, jak, oni veřejně vám to jako neřeknou, samozřejmě, oni slyší něco, jaký akcent z východu, tohleto, tak vám to neřeknou, ale to myšlení je jako tam pořád. No a to jednání těch biznismenů jako by tomu jako odpovídá, to znamená, důchodový fond
V Lotyšsku, v Litvě, v Estonsku postaví byty, nové byty, krásné, nádherné, koupí je a nikdo tam nemůže bydlet, protože se drží jejich hodnota 5 let, aby vygenerovala poptávku po bytech, protože kvůli nedostatku po 5 letech vzrostou ceny nemovitostí. To znamená takzvaně suspendují trh s byty, tyto důchodové fondy, tím, že skoupí veškeré novostavby v regionu nebo v městě, velké městě a tak dále. A najednou je problém, obrovský problém. Zahraniční fondy důchodové na tom vydělávají po 5 letech obrovské peníze. To se potom definuje jako zisk důchodového fondu v cizině. No a místní lidé, kteří dřou od nevidím do nevidím, po 5 letech sprásknou ruce a řeknou, no, teď je to konečně ten byt po 5 letech prodej, ale za takový peníze. A co my uděláme? No to víte, no to víte, řeknou nosatí pánové ve vládě v Estonsku a v Lotyšsku a v Litvě, nosatí. Takový je trh. Ceny rostou. Musíte se tomu trhu přizpůsobit. Musíte ten byt koupit, i když jeho cena vzrostla 2x, 3x za posledních 5 let. A nosatí vám to vysvětlí. A vy uděláte co? Vy naklušete do banky, kterou také vlastní nosatí, a tam si u nich vezmete úvěr na 30 let s úročením někde okolo 4-5%. A za těch 30 let splatíte 150% ceny nemovitosti. Takže oni vás uškubou 2x. Nejprve tím, že spekulují 5 let a pumpují cenu bytu nahoru, a potom na nehorázném 30-letém úroku se sazbou 5% anuálně. Taková je realita. A proboha, co chcete měnit v Evropské unii, mi řekněte. Když tohle to dovolí vlády těchto jednotlivých zemí. Když si neuděláte pořádek nejprve doma. Nejprve doma toho lvíčka si vybudovat, vypěstovat. No, zase jsme u toho zpátky. Znova. Že a že. A co chcete měnit v Evropě? Takže já bych to tímto ukončil. Předal bych ti slovo, Vítku. Dali bychom si jednu krátkou písničku, nějakou 3minutovou, a hned bychom se potom pustili do telefonických dotazů, protože lidé už jsou určitě vynervovaní, připravení, mají plno otázek, takže my jsme se potom do toho pustili. Ano, s prstem na tlačítku mobilních chytrých telefonů. Já jenom poslední informaci krátkou, velmi krátkou, a ani nezasluhuje komentář, to jenom spíše pro pobavení v rámci Evropské unie, že Zemědělská komise Evropské unie schválila zákaz používání názvosloví, které je spojeno s masem, pro popis vegetariánského jídla. Znamená, že když máte nějaké vegetariánské jídlo, nějaký vegetariánský pokrm, tak nemůže obsahovat cokoliv slovo maso, masitý a tak dále, nebo co evokuje maso. No a tam padlo dokonce i několik návrhů na změnu názvů konkrétních potravin a jeden z těch návrhů by podle serveru The Guardian přejmenoval vegetariánský burger na vegetariánský kotouč, prosím pěkně. Ti mají starosti, že? Takže během písničky si pochutnejme na sojovém latte, na bio raw dortíku, ideálně z fair trade prodejny, a potom se k nám ve zdraví připojte další poslední třetiny našeho programu. Pavle, dáme tu písničku. Jasně. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Jsme tady v poslední části vysílání, to je ta část, kdy budeme čekat vaše telefonické hovory. Už tady čeká jeden posluchač, ale já musím nejdřív předat slovo našemu šéfovi, který to tam všemu velí tady. Vítku, máš slovo, prosím tě. No já myslím, že tomu volí čučkaři, že tomu velí tady, ale já nevím, kdo tomu velí. A ty jsi jejich šéf, já jsem se to rozvěděl teďko. Ne, VK je jejich šéf, sorry. Ne, ty jsi šéf. Ne, teda takhle, oni jsou šéfové VK, tak. Ne, ty jsi šéf, pana VK jsem se dozvěděl teďko. Takže tak, šéf, já to víš, jo? Tak, prosím. můžeš nebo respektive mám tu telefon už, můžu ho dát do vysílání? Ale jenom jestli je tady VK, aby to slyšel. VK, jsi tady. Já myslím, slyším, jsem tady. Super, tak, prosím. Tak.
Tak z tebe vysílání můžete mluvit. Hezký večer. Tak zdravím u telefonu Jiří Komoň. Zdravím VK, zdravím Vítka, zdravím pana Hlávku. Jste ano, super, poslouchám vás i ze záznamu dneska online. Jenom na VK takový drobný komentíček o tom českém lvíčku, protože už dřívěžka vím, že ten lev vlastně asi nepochází, nebo vlastně z Evropy, jo, dohledal jsem, že znak lev je znak města Jeruzaléma, takže možná bacha na to trošku. No, máte spíš pravdu, ono spíš je to... Děkujeme. Jako ten symbol vychází hlavně tedy s odkazem na staré pověsti české, že na Brunclíka a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že to nikdo nepopírá, z jakého důvodu a proč je takové úzké propojení mezi Prahou a Jeruzalémem, respektive mezi Izraelem a Českou republikou. A tohle to je jakoby dalším jenom potvrzením toho propojení, to znamená Jeruzalém a jeho obrácená strana, to znamená jáma takzvaného Mahrálu, to znamená propojení dvou světů, to znamená na jedné straně to, co je nahoře, to, co je dole, světlo, tma, nahoře žhavé žluté slunce a dole černé slunce, kolovrat na druhé straně. To znamená, v Praze je kolovrat, v Jeruzalémě je slunce. Takhle by se to dalo říct i jakoby symbolicky a jsou to velmi nebezpečné symboly. S tím lvem to není tak zase tak jednoduché. Ten lvíček je myšlen ve smyslu pronárodního symbolu. Jestli by místo toho lvíčka byla orlice, želva, žába, slepice, králík, to je úplně jedno, protože nejedná se o to zvíře, jedná se o symbol národní kotvy. To znamená, cokoliv vy si představíte pod národní kotvou, můžete použít místo lvíčka třeba zebru pruhovanou, to je úplně jedno. Dobře. Ano, ten posluchač právě říkal mi tady do telefonu, že mnohem lepší by byla ta orlice, jak si říkal ty. Ano. Ale to je pořádku, tak bývá. To je spíš jako Morava, že? Orlice spíš jako... Ano, přesně tak. Tak, máme tu další telefon, abychom se nezdržovali zbytečně. Hezký večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Já vás zdravím, chlapi. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste zaregistrovali, dneska měla být konference v poslanecké sněmovně, kde měl být Tim Robinson. Ano. A jistý poslanec Milan Pour, na základě kritiky pana Ivana Bratoše všechnu tu konferenci vlastně zrušil. Tak bych chtěl slyšet jakoby váš názor na to, jak jsme to, ta Česká republika, dospěli. To bylo velmi zajímavé. Já když jsem to slyšel, to bylo fakt zajímavé, to odůvodnění. On přímo ten Paur vystupoval a říkal, že to byla jeho chyba, že si neověřil, když ho pozýval, toho Robinsona, že si neověřil, že je trestaný a že má takové a takové názory, se to neověřil. Takže sám ho vlastně odvolal. Ale dáme slovo panu VK, prosím. Tak děkujeme za dotaz. Děkuji za to, já bych to jenom okomentoval, že tohle je přesně jenom ukázka toho, o čem hovoří Valery, pěkně říká, že nejsou kádry za prvé a za druhé je to debíly. Jestliže někoho pozvete a ani si nezjistíte, koho zvete, jak to můžete ohodnotit? No, jednak, že to není vůbec žádný kádr, ten, kdo to měl na starosti, no a za druhé, je to debil. A tím to můžeme uzavřít. Chápete, pokud někdo to umluví tím, že si nezjistil něco o člověku, kterého zve, tak jinak to vůbec ani nazvat nemůžete. Takže já se omlouvám za tento tvrdý výrok, ale tak to zkrátka je prostě. Ano, to tak asi... kdybyste si pozvali někoho, koho vůbec neznáte, a potom jste si řekli, ježišmarja, já jsem ho pozval, já jsem si o něm vůbec nic nezjistil, ale nejprve jsem ho pozval. Takže spíš, je to spíš pro Ivana Bartoše. Pro Ivana Bartoše ten, který odhalil, že 20 let nějaký gang Pákistánců znásilňoval holčičky 12-13 let, tak jestli je pro něj kriminální, tak to je teda opravdu na kvalitní vyzvracení se. To už není možné. To tak jako skočit do záchodu a spláchnout se.
Ne, je to prostě tak, no? je to tak, že ten dostal čočku pěknou, že si ho tam pozval a musel to nějak omluvit, jo, takže aspoň tímto způsobem, aby to nevypadal úplně blbě, ale VK, myslím správně odač, že z toho prostě nemá jinýho úniku, než je opravdu debílek. To je jasný, to tak je, no. Dobře, takže my tu teď, to je zajímavý, teď tam volali tři telefony a teďko nevolá nikdo, tak musíme si počkat na další, bylo rychlý, totiž rychle zodpovězený, lidi asi nečekali, že to bude tak rychlé, takže já tu nemám nic teď, pánové, to je něco zajímavý, akorát možná ještě tady, že mi tady, už mě dovolá, já jsem koukal, že mi tady přišel nějaký mail, ale už mě dovolá, tak já ho vemu rovnou do vysílání, hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer. Mám dotaz. Ano, jak lze zastavit zženšťování mladých mužů v Evropě a čím vším je to způsobeno? Děkuji. Díky moc. No, já děkuju za dotaz. No tak tohleto, co bude v té nové knize, která samozřejmě se všichni ptají, kdy to bude, počítáme do konce dubna. Jo, do konce dubna. Tam se mimochodem také o této otázce dozvíte, já tady na ní jenom velmi rychle zodpovím. Tyhle změny, které probíhají, tak probíhají už od placenty. To znamená v okamžiku početí, tam už jsou ty změny zakódovány. A jestli se ptáte, jakými prostředky, no tak samozřejmě je to na páté prioritě. To znamená chemicko-biologická priorita procesu řízení. Všechno to, co jíte, všechno to, co pijete, všechno to, čím jste léčeni pomocí léku, a všechno to, co dýcháte, se podílí na změně, dlouhodobé změně lidského genomu. Na jednotlivých poruchách, na jednotlivých deviacích. Vítek tady hovořil před malou chvílí o zákazu názvu masa pro sojové výrobky nebo pro vegetariánské dietní a tak dále a tak dále. Ale právě soja je právě jedním z indikátorů, známým indikátorem takzvaného zženšťování mužů. A to z toho důvodu, že soja působí jako inhibitor testosteronu. Inhibitor. To znamená, v mužském těle soja likviduje testosteron a podporuje tvorbu estrogenu. Pokud tedy jíte pravidelně sojové jídlo, a to není jako jednorázově a stane se z vás ženská, to ne, prosím vás, ale dlouhodobá konzumace dlouhé roky, jo, dlouhé roky a roky způsobí genetické změny ve vašem genomu. Je to jedna z nejnebezpečnějších potravin výživy dětí, mládeže i dospělých lidí pro pravidelnou stravu. Soja a výrobky ze soji. Dalším problémem je přítomnost estrogenu v pitné vodě, takzvaných polybifenylů, PBC, látek ve vodě, které se dostávají do potravního řetězce a způsobují degenerace, ale poruchy například plodů, problémy s takzvanou pohlavní identitou, vznik Alzheimerovy choroby, obrovský a prudký nárůst alergií v populaci, který dříve byl nemyslitelný a neznámý. Dneska každý má na něco alergii. Je to způsobené poruchou imunity, která je indukovaná z jídla, z potravin a z vody. Takže by to bylo a z léku především. Bylo by to na dlouhé povídání, na to nemáme čas, ale jenom pro takovou běžnou nebo zběžnou představu tady ta moje odpověď, takže pustíme do vysílání dalšího volajícího. Ano, a ještě ve vysílání. Pavle, prosím, si ve vysílání můžeš mluvit. Dobrý večer, já všechny zdravím. Já jsem Pavel z Historie na Ruby. Zdravím VKčko, zdravím Vítka, zdravím Pavla a děkuju za to, že máte takhle perfektní dneska pořád. A já jenom jsem chtěl spíš nějaké poznámky a možná i podněty a budu rád, když potom se k tomu vyjádřím. Já prosím opravdu velmi krátce, jo, aby se dostali na další obnovance. Ano, Pavle, musí to být krátký opravdu, jo? No, jenom to první. Radovan Velaty, co jste říkali, tak on je srbského původu, on není malajzijského původu, tatínka má ze Sýrie, jo. Já nevím, jestli někdo vás mystifikoval, nebo jestli jste se přeřekli, nebo jestli já jsem to špatně zaslechl. To byla ta první věc. Další věc je, že v Praze třeba skupování těch nemovitostí v České republice ze strany Izraele, tak to už probíhá strašně dávno.
tam měl Winterstein, třeba to je velice výrazná osoba, která skoupila vlastně Libenské doky. A nebo ty celý Holešovický přístav, takže tam to rozhodlo o tom, že vlastně Češi ztratili přístup nějaký velice solidní k tomu, aby mohli využít třeba zesplavněné Labe a zesplavněnou Vltavu. Prostě no, děkujeme, ale máte jenom... prosím nějaký dotaz na pana VK? No samozřejmě, jestli se k tomu nemůže vyjádřit. Dobře, Pavle, děkujeme. Děkuju. No samozřejmě já to vím, to není pro mě žádná novinka, to je proces, který trvá de facto už od první poloviny 90. let. Izraelské firmy se začaly zabývat a zajímat o nemovitosti v Praze a v okolí Prahy už v roce 92. Karel Schwarzenberg přivezl do České republiky v roce 92 delegaci z Izraele, developerů, ukazoval jim Prahu, ukazoval jim i sídlo na Orlíku, ale hlavně tedy pozemky v Praze. Takže to je proces, který vychází, nebo který byl jakoby zahájen Karlem Schwarzenbergem. Tehdy ještě, to je taková jenom taková perlička, taková zajímavost, nicméně ano. Samozřejmě, že Izraelci chápou a rozumí tomu, co je to bydlení. Protože oni rozumí tomu, Izraelci, že bydlení není komodita. A víte, proč to vědí? No, protože oni sami to pocítili na vlastní kůži při vzniku Izraele. Když museli vybudovat města a kibuce a vlastní bydlení a pochopili, že ten pozemek má obrovskou cenu. Ne kvůli tomu, co na tom pozemku leží nebo jak vypadá, ale že na něm bude bydlení pro izraelské osadníky. Proto oni moc dobře chápou cenu a hodnotu bytu a chápou, že bydlení není komodita. Nicméně to platí jenom pro ně. Jakmile oni toto aplikují na gojimy, nežidovské národy, tak na nich právě aplikují komoditizaci trhu s byty. To znamená, draze jim prodávají byty a umožňují těm chudým gojimům, těm chudým tam dole, aby si půjčili u jejich vlastních bank. Takže jim prodávají drahé byty a nechají jim půjčovat peníze v jejich židovských bankách. Dvakrát je oškubou. Kojové, ti na to přistoupí. A oni řeknou, no jo, je to důsledkem volného trhu, že ta cena je tak velká. Ale to, že to je spekulace, úmyslně řízená, úmyslně zvyšování ceny bytů, že to je spekulace na trhu, o tom už se nemluví. O tom už se nedozvíte v mainstreamových médiích. Takže takto bychom to uzavřeli, ano. A dali bychom prostor dalšímu volajícímu. Je to nedostatek vzdělání a poznání přesně tak těchto lidí. A máme tu další hovor. Oni Izraelci chápou, že i komodita vody, že to není komodita voda. Ano, i voda, věc. Tak, máme tu dalšího posluchače, který volá, hezký večer. Tak ještě jednou hezký večer, já bych je navázal ještě na to zjenšťování. Vy jste tady popsal, děkuji za tu odpověď, vy jste popsal tedy tu pátou prioritu, ale vy jste dříve hovořil ještě o degeneraci genomu. To znamená, tady ty příčiny té řízení na té páté prioritě, jak se to nazval, jsou jasné, ale jak se projevuje degenerace genomu, abych si teda v tom udělal pořádek, v čem se to liší? Je to třeba v tom, že lidi třeba jako spíš zavírají oči před nějakýma hrozbama. Ano, pochopil jste moji otázku, takže děkuji. Děkuji za odpověď. Naschledanou, děkuji taky. Já děkuji za dotaz. Já rozumím té otázce, ale odpověď na ní je příliš komplexní. Změna genomu probíhá, jak jistě, nebo možná víte, vlivem chemických radikálů, volných radikálů v těle, které působí na genetickou strukturu, genetickou stopu, a dalším vlivem jsou takzvané mutace a transmutace. Ty probíhají buď samovolně, anebo indukovaně. Ta indukce může být vyvolána například tím, kde žijete, například v prostředí, kde je vysoká koncentrace spor ve vzduchu, plísně třeba. Bydlíte v domě, kde jsou plísně. Bydlíte tam 2, 3, 4 roky, 5 let, 10 let. Nebo od dětství tam bydlíte a tím, že bydlíte v tomto prostředí, tak ty plísně způsobí reprogramování a odstartují transmutace vašeho genomu v průběhu času.
postupně. To znamená, kromě zdravotních problémů se tyto vlivy podepíší i vlastně na stavbě a na degenerativních procesech vašeho genomu. To je velice komplikovaná věc, to znamená chemicko-biologická priorita řízení je jedna z vůbec nejúčinnějších, dá se říct, po prioritetě první světonázorově vzdělávací je priorita řízení na páté prioritě jedna z opravdu z velmi nejsilnějších a nejmocnějších, protože vy se nemůžete vyhnout jídlu. Musíte něco jíst. Nemůžete se vyhnout pití. Musíte něco pít. Nemáte alternativu. Jo? Takže z tohoto důvodu oni používají chemické látky, používají očkování, používají léky. Každý člověk je někdy nemocný, musí si vzít ten prášek. Sice nemusí, ale většinou o tom napadne vzít si prášek místo toho, aby třeba si vzal několik lžic medu a horký čaj a tak dále, tak dále. Pokud vůbec je to možné, je to jenom něco slabšího. Ale zkrátka všechna tady ta indukce a import chemických látek způsobuje změny na genetickém základě každého člověka. A jestliže ty změny neprobíhají jenom u jedince, ale u celé populace, dokonce u celé civilizace tím, že celá civilizace je servírována jídlem, které je globalizované, všechny ty Coca-Coly se prodávají všude na světě od jednoho výrobce. Tak vy skrze jednu značku, globální značku, můžete ovlivňovat genom všech lidí v západní civilizaci. Nebo se podívejte na léky. Jedna značka léku je přítomná na všech regálech ve všech zemích západního světa. Skrze léky ovlivňují celou západní civilizaci. Jedna jediná farmaceutická firma, Pfizer, Roche, všechny dokážou vlastně ovládat skrze tyto generická léčiva stavbu a strukturu genomu a dlouhodobě ovlivňovat jejich, oni tomu říkají, degenerativní změny na genomu. No a potom se nemůžete divit, že vyrůstají muži, kteří jsou spíš jako ženy, které vypadají jako ženy, teda které vypadají jako muži a jsou neplodné, nemůžou mít děti. A ptáte se, kde se to bere. No, copak vy jste si všimli, že by nějaké takové procesy probíhaly před rokem 89, když jednotlivé země střední a východní Evropy nebyly vystaveny západní sionistické globalizaci? Neprobíhaly ty procesy, že? Kdy začaly probíhat? No až ve chvíli, kdy nastala globalizace, až po roce 89, teprve až poté. Proto víte a máte odpověď i na to, odkud se berou změny genomu, kde se berou tyto genetické degenerace. Takže to je jenom taková odpověď, více bude i v té knize a dáme prostě dalším volajícímu, pokud teda někoho máme. Ano, už tady čeká dost dlouho, takže hezký večer jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchaj z východních Čech. Já jsem jenom chtěl tak upozornit, tak jako trochu bonznout, jestli pan... Jo, jinak vás zdravím všechny, jestli pan VK, vy víte, že vás teď na Svobodným rádiu pěkně propírají. Pan... Se vás nás to nezajímá, mějte no, se hezky. To by vás mělo zajímat. To fakt nezajímá, Pavel. Ne, tohle to je opravdu zbytečný, to nás fakt nezajímá. Dobrý, mějte se hezky. No, to vás, jako že vás to nezajímá. Nezajímá, vás ne, to opravdu. Nás to vůbec, nezajímá, naschledanou. Ne, naschledanou. Tak, máme tu další telefon rovnou do vysílání. Hezký večer. Ano, Lenka, to byla rychlost. Já jsem se chtěla, pane VK, zeptat. Hezký večer. Já bych se chtěla zeptat, jaký je váš názor na seriál, který vysílalo nejdřív, vysílal Vítek na Svobodné vysílači o mafii. A teďka už jsou asi dva díly na YouTube. Mě pořád, jako, nebo si myslím, že přeci lidi, kteří by tohleto pouštěli do éteru, jak dlouho by tady mohli chodit po této zemi živí, nebo na YouTube, že by jim to nikdo, nějaká biska nebo někdo, že by to prostě nesmazal. Jestli si nemyslíte, že zatím ještě stojí někdo dál, nebo jestli je váš názor, že opravdu je to akce těch dvou pánů. Nicméně teda jsem velice ráda, že ten seriál je, že se to vysílá, dlouho jsem na to čekala, aby to nevyznělo jako, že jsem proti němu, to vůbec ne. Lenko, ale je to otázka na pana VK? Na pana VK, ano. Jo?
Dobře. No, jako co si o tom myslí, jestli je to prostě jenom jako prostě akce těch dvou pánů, nebo zatím někdo stojí dál, že prostě, že to stále visí na YouTube, nikdo to nescenzuruje, přitom vlastně se tam mluví o až do vysoké politiky se tam jmenujou lidi. Kterých dvou pánů myslíte, paní Lenko? No, ty, co to vysílají, pan... Tak ono je to v podstatě jedno, jak se jmenujou, jo, ale pan VK určitě ví, o kterém seriálu mluvím, když Vítek, že jo, to ví také, když to vysílal, jste to tam vysílali. Děkuju. Naschledanou. To je taková vtipná situace, kdy pokud je někdo anonym, tak za ním stojí Biska právě, protože to je anonym, a když je někdo má plné jméno, jako je Michal a Petr, oni mají plné jméno a zveřejňují ho, tak zase je tam podezření, že zase za nima stojí Biska, jo. Takže vlastně ať je to anonym, anebo veřejně osoba, která má své plné jméno, vždycky v obou případech tam podezření, že stojí nějaká Biska, Bizoni a já nevím kdo všechno. Jo. Takže taková vtipná situace, moje glosa VK, povídej. No, tak já bych tomu chtěl říct jenom především to, že já samozřejmě Michala a Petra neznám osobně, jo, nevím, jestli ty Vítku je znáš osobně, já teda ne. Každopádně já posuzuji jenom jejich práci, jejich práce je opravdu vynikající, naprosto fantastická, takže já jim držím palce. No a to, z jakého důvodu jim to ještě takzvaně v uvozovkách neskrouhli na YouTube, že je tam nechávají, protože YouTube cenzuruje kde co, stačí něco a hned vám to cenzurujou, hned vám zruší video, tak ono je to možná tím, že pokud se objevují nebo pokud zaznívají v tom pořadu některé věci, které nejsou rozporu s takzvanými pravidly, oni tomu říkají komunitní pravidla YouTube. Komunitní pravidla. Když si je přečtete, tak tam vidíte, že tam nesmí být násilí, nesmí tam být agresivita, nesmí tam být nějaká pornografie a tak dále, tak dále. A pokud to neodporuje některému z těchto bodů, tak na tom YouTube to zůstává. Tam máte i videa, můžete se podívat do různá videa nejrůznějšího typu, které jsou o Baracku Obamovi, velmi tvrdá videa o něm, jaký byl šíbr, to znamená o sluníčkářském prezidentovi, a normálně to na YouTube zůstává. Jsou tam videa o 11. září, normálně to zůstává na YouTube. Jsou tam svědecké výpovědi, zůstává to na YouTube. Takže to není tak zase, že americká firma YouTube by poslouchala příkazy čučkařů. YouTube je americká firma, kterou čučkaři pana Koudelky opravdu neovládají. Nicméně, jaký je zdroj těch informací, tak to je jasný, to je policejní vyšetřování a vyšetřování analytických útvarů státní správy, takže to je známé, jaký je ten zdroj. A to vám potvrdí vlastně Petr s Michalem. A jako to, co vlastně tady zaznívá, že pořád za něčím stojí prostě BIS, prosím vás, BIS není ani schopná zjistit, jestli technologie společnosti Huawei jsou nebo nejsou bezpečné. Tady prostě někdo si myslí, že prostě je tady nějaká konspirace, že by BIS kontroluje a řídí českou alternativu. Že řídí prostě nějaké servery, které se snaží poškodit jedinou vlasteneckou stranu někde. Přece naprostý nesmysl. To by nedocházelo ke všem těm procesům a ke všem těm útokům za celou tu dobu, co děláme náš server a co vysíláme naše pořady a tak dále a tak dále. Ano, samozřejmě, že dezinformace bohužel se dostávají na takzvanou alternativní scénu, nebo dostávají se tam, kam by se dostávat neměli, a proto my se snažíme ověřovat jednotlivá fakta, mít je opravdu podložená, a to, že někomu se to nelíbí, ty informace, no to je kvůli tomu, že my nejsme angažovaný server, který by stranil nějaké vybrané jedné konkrétní partaji. Ano, já můžu říct, kdybychom byli angažovaným serverem, a zastávali bychom zájmy, já nevím, nějaké politické strany, no tak na našem serveru by nebyl ani jeden jediný článek proti dané straně. Naopak, byly by tam pochvalné ódy na takovou stranu a na všechny ostatní bychom plivali a na tu jednu jedinou stranu bychom byli jako Milius, jenže to není pravda. Jistě víte, že máme články na Aeronetu jak o SPD, tak o TOP 09, o Andreji Babišovi
máme spoustu článků, stačí si je dát do vyhledávače. Máme články o Pirátech, panu Bartošovi, Lalum Negra, jeho napojení na Zednáře. Máme o ČSSD články, o KSČM máme články. Všichni to vědí. Takže neříkejte o nás, že píšeme jenom proti té straně té SPD. To prostě není pravda. Nás prostě zajímá to, co se momentálně děje. Když bude někde nějaká akce a někde se něco stane, třeba já nevím, třeba ve hnutí ANO, přišla by nějaká informace, nějaká interní, nějaká jobovka, která by musela ven, tak to bude venku. My nemáme žádnou afilaci, napojení na hnutí ANO. No, by se někdo musel snad zbláznit, abychom měli. To bychom fungovali úplně jinak, náš server. Nejenom projekčně, ale i systémově bychom byli někde úplně jinde. Mm-hmm. Se podívejte na projekty, jaké jsou zaštiťované. Teď mimochodem tady německá AfD, jak začíná se takzvaně mainstreamizovat a otevřela vlastní pobočku pro židovské členy AfD, tak najednou se jí na jejich transparentním účtu objevily desítky sponzorů z Izraele, stovky tisíc eur, 500 tisíc eur, 1 000 000 eur z Izraele najednou, z ničeho nic. Chápete? Ve chvíli, kdy otevřeli pobočku divizi členskou, která je vyhrazená židovským členům AfD. Mm-hmm. To jsou procesy, to jsou věci. Takže chápete, co se týče alternativy, tak alternativu musíte rozlišovat na tu, která je takzvaně angažovaná, která stojí za někým, a potom na nezávislou alternativu. To je Aeronet. Takže pokud hledáte angažované rádio nebo angažovanou webovou stránku, která podporuje SPD, tak hold, asi vás zklameme na Aeronetu. Protože my nejsme angažovaný server. My nestojíme za nějakou konkrétní stranou. My publikujeme informace o každé straně, o každém politickém subjektu, o kterém nám přijdou informace. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom, jestli máme někoho. Ano, máme. Já jenom to samé samozřejmě podle mě i na svobodném vysílači, ano, tady taky nikomu nenadržujeme, si myslím. Tak fajn. Je tu další posluchačka ze Slovenska, hezký večer, jste ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer, pozdravujem zo Slovenska. No, prepáčte mi, že som dneska trošku pesimista, ale chcel som povedať, že k tým hrozbám, čo sa týka budúcnosti, o ktorých ste hovorili, sa Slovensko rúči, a by som povedala, s veľkým jasotom. Že tá vražda, ktorá nevyšla proste na zmenu systému, myslím, že pokračuje a robia sa ďalšie opatrenia, proste, aby to Slovensko sa zmenilo. Myslím si, že ten národ je nepoučiteľný a práve to, čo spomínal pán Veka, že budeme asi len čítať, proste, ako by to nebolo malo byť, že to asi nás čaká. Ja som strašný pesimista v tomto, už v tomto období, keď vidím, ako sa to všetko s jasotom proste a so všetkým deje u nás, že teda akože je to všetko dobre, všetko správne a že tí ľudia si neuvedomujú, do čo idú. No, chcem sa opýtať ako na váš názor na to, že či teda ozaj ten pesimizmus je na mieste. Není na míste. Není na míste. Naschledanou. Tak zdravíme do Čaputovska. Tak Veka. No, já bych chtěl říct, že volby dopadly na Slovensku zkrátka tak, jak reaguje takzvaná davoelitářská společnost. To znamená, pokud posloucháte Valerie Pěkina, tak víte, o čem je to zhruba řeč. Dav potřebuje nějaký symbol, se kterým by se mohl stotožnit. Nejčastějším symbolem je nějaká postava, nějaký politik, který reprezentuje a stělesňuje změnu. Change. A je úplně jedno, jaká ta osoba je, jestli je to muž, žena, odkud pochází, co dělala dříve, nikoho to nezajímá. Pokud společnost je identifikovaná s danou postavou, tak daná postava vyhrává volby. A tenhle ten etos zkrátka funguje,
A na Slovensku proběhlo něco, co vidíme v mnoha zemích, to znamená snaha o změnu politického klimatu. A už je to jedno, ty lidi nedokážou vnímat proces, to znamená nechápou, že se jedná o řízení v rámci davoelitářského systému. To znamená, nechápou ten systém, že ta figura, která tam je, je pouze zase jenom nějakým prostředníkem nějakých dalších cílů někoho úplně jiného. Ale požadavek a veřejná poptávka na Slovensku po změně byla tak silná, že kdyby tam místo paní Čaputové kandidoval prostě nějaký chromý pán, který by byl na vozíčku, tak by také ty volby vyhrál. Na tom totiž vůbec nezáleželo. Záleželo pouze na étosu, který okolo daného kandidáta bude vybudován. A stačilo ukázat mediálně, čemu už napomáhala slovenská média, stačilo ukázat na paní Čaputovou a dát jí nálepku změna. A to je všechno, co stačilo k tomu, aby vyhrála volby. Protože nikdo jiný z těch kandidátů nálepku změna neměl. A Slovensko chtělo změnu. Problém je v tom, že žádná změna nejen nepřijde s paní Čaputovou, ale navíc dojde k posílení a k upevnění těch procesů, které v poslední době ukazovaly vlády předchozí, to znamená větší a větší přimknutí k americkému systému řízení, k většímu přimknutí k americké zahraniční a takzvané státní moci, více předávání o něch zájmu zahraniční politiky do rukou amerických partnerů, nákupy amerických stíhaček, plány v budoucnu na výstavby amerických základen na Slovensku, pod Tatrami a tak dále, a tak dále. Víte, že ty plány už jsou velmi staré, ale právě s paní Čaputovou je velká šance, že budou realizovány. Protože ona je kádrem samozřejmě Izraele, za ní stojí Izraelci a ti se nezakecají, jak se říká, to je hlavní. Ona se nezakecá, protože ona je nejenom schopná, ona je všeho schopná. A já říkám, Slováci si zvolili změnu, ale ta změna nebude pro národně ukotvená. To bude změna, řekněme, k příklonu slovenské zahraniční politiky k polskému modelu hlubokého předklonu před americkými neokony. Taková je realita. Jako je to pesimistické, já vím, je to hodně pesimistické, ale zkrátka u těchto davoelitářských systémů je to vždycky tak, že ti lidé hledají mesiáše, hledají modlu, která je pro ně v očích jejich vnímání světla, světa, no a světlo samozřejmě. Protože mimochodem, to je důležité, jistě víte, co to znamená svět, nebo v češtině i v staročeštině svět. No svět je odvozený od slova světlo. To je svět. Svět, světlo. No ale co je opakem světa? No to je tma. No a tma je definována právě černým sluncem, kolovratem, symbol zednářů, symbol kabaly, symbol Prahy, jámy, Mahralu. To znamená, znovu jsme u té symboliky, kdy Židé ovládají tyto okultní metody, tyto okultní praktiky. A proto oni si ošetřili i paní Čaputovou. Proto firma Shaviv Consulting, nebo teď nevím, jak se jmenuje, ta izraelská společnost Aarona Shaviva, udělala paní Čaputovou, takzvaně v uvozovkách, udělala jí mediálně na Slovensku to zázemí a ona vyhrála volby. Takže vidíte, Izraelci vyhráli slovenské volby. No, teď je ještě otázka, kdo vyhraje volby do Evropského parlamentu, kolik tam bude Izraelců, lidí za Izrael. To je ještě otázka. No, možná, že jich tam bude většina. Dá se očekávat, že to bude tak půl na půl. Bude tam polovina bude pro Izrael a polovina bude pro Halachu. To znamená pro globalistickou kotvu z východu chasidské Rusy. Bude to tak zhruba půl na půl. Ale to se ještě musíme počkat.
No, ale to bychom teď přecházeli úplně do jiného tématu. Musíme dát prostor k dalším volajícím. Ano, volající, kterýmu jsem řekl, aby si vypnul rádio, tak vypnul telefon teďko akorát, takže bohužel je mi líto, nikoho tu teď nemám, ale je tu otázka, a to je dobře, já ji vemu, takže chvilku vydržte volající, po mailu přišla. Mohl by pan VK, no a už mi tady volá zase telefon, tak já ne, tak já vemu ten telefon. Dobře, takže hezký večer, jste rovnou ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady je Jana. Já přeju všem hezký večer a mám takovou otázku. V numizmatice jsem si všimla, že všechny izraelské mince, ať jsou stříbrný nebo zlatý, tak o váze jedné trojské unce, tak jsou vždycky řádově dražší než ostatní mince, nejméně vždycky o 30-40%. Tak jenom jako zajímal by mě názor pana VK, co si o tom myslí. Dobře, děkuji paní Jano, nashledanou. No, já děkuju za dotaz, já teda mince nezbírám, takže numizmatika jde úplně okolo mě. Z jakého důvodu jsou izraelské mince jako dražší? No, tak asi, protože je to exotika. No, židovská exotika, mít kus, řekněme, židovské moci v podobě nějaké mince, tak pro někoho asi je to něco tak natolik ceněné, že si to cení na trhu, nebo na trhu numizmatiku je to natolik ceněné, že to má vyšší cenu, že lidé to chtějí. Jako, jinak to nedokážu jako posoudit, protože cena je daná trhem, nikdo vás nenutí kupovat sběratelské izraelské mince a nějaké ty jejich šekely, takže to je věc numizmatiku. Prostě poptávka, nabídka. Pokud tam není nějaká spekulace, která by byla typu, že něco potřebujete ke svému žití a životu, jako jsou byty, jako je bydlení, a pokud tam není spekulace, tak ta cena je určována čistě trhem. Tam já bych jako do toho asi moc nevrtal, protože do toho moc vůbec nevidím. Takže asi tak. Tak, ty zase posluchač, doteďka vydržel, najednou to položil. Nechápu, jestli to byl ten samý, mám v tom nějaký zmatek. Takže já teď nevolejte, já teď nebudu brát telefonu, protože budu číst ten dotaz tady z mailu. Mohl by pan VK okomentovat dění loni schváleného amerického zákona 447, kterým se chtějí z Poláků vydojit miliardy jako jakási další forma odškodnění za holokaust? Pokud teda o tom něco pan VK ví. Víš o tom něco, VK? No, to opravdu to je pro mě novinka. No. Opravdu nevím. Nějaký zákon, který 447, by Spojené státy, že by Spojené státy, respektive židovstvo ve Spojených státech, by vyžadovalo po Polsku odškodnění za to, že Poláci se spolu podíleli na holokaustu? Tak je to myšleno? Já nevím, jak jsem to přečetl. No já nevím, to je moje dedukce, ale nevím o tom vůbec nic. Takže se omlouvám. Jestli ty víš, Vítku? Nevím vůbec, tady jsem se nechytal. Vůbec jsem se nechytal, já taky ne. Je fakt, že tady je odkaz na nějaký stránky, kde o tom něco je psáno, ale je to anglicky a to já bohužel moc neumím. Něco tady o tom asi bude. Myslím, že je řada dalších aktuálnějších věcí, které bychom měli řešit. Nevím. Tak no, jak pro koho? Pro někoho to třeba je aktuální. Tak ten člověk s tím 717 na konci, fakt mu nerozumím, co tady vlastně předvádí. To už po třetí se vždycky zavolá a sekne s tím. Tak já nevím, jestli 717 na konci má. Nevím, co s tím. Takže zase stopnul dalšího člověka, který tady volal, no. Ach jo, takže co tady ještě máme? Poláci chtějí 1 bilion od Němců, co vím, tady píše jiný posluchač zase, takže je to tak? Jak je to vůbec tím? Aha, tak už to se nedovolá. To je zmatek tohle, doufám, že to se nepoloží. Takže hezký večer, jste rovnou ve vysílání, prosím, můžete mluvit. A jak je to vůbec tím? Můžu mluvit? No samozřejmě, když to říkám, musíte poslouchat telefon a ne rádio, to si vypněte. Jo, výborně, děkuji vám. Tak, prosím. Volá Láďa z Moravy. Chtěl bych se informovat nebo zeptat na pana Rudolfa Vlaského. Je to slovenský nebo snad alternativní politik. A on se zabývá, nebo má takovou programovou vizi
obnovení Československa nebo Československé republiky revolucí ze spodu. Zajímal by mě názor pana VK, jestli ho zná, jestli zná jeho program, kdo je to zač. Vidíte, vy si to nevypnete, jako se tam opakuje se spožděním, máte v tom zmatek. Tak, dobře, dobře, já už jsem vypnul. VK, slyšel jsi tu otázku? Já si myslím, že to no, není, jsem to. Že to není jsem jenom to, ale ze Slovenska, ono i z Česka takové podobné tendence. No, já jsem to slyšel, já pana Vaského neznám, takže nevím, jaké on má aktivity. Je takový dost radikální, je dost radikální. No, no, to je pravda. No. A co se týče revoluce, no, revoluce to jsou znovu procesy davoelitářského řízení. Do čela revoluce se postaví kádr, který je tam dosazený. Jako byl Lenin dosazený Židy domem Rothschild, tedy Ulyanov, jako byli revolucionáři ve střední Jižní Americe, snad s výjimkou tehdy ještě Bolívarovské republiky, to by bylo něco jiného. To byl boj proti koloniální mocnosti, který vycházel ze spoda, ale já mluvím o těch, řekněme, kádrech před rokem 1989, 80. let a 70. let a různé státní převraty v Jižní Americe, Střední Americe, řízené především nosatými pány skrze americkou zpravodajskou službu CIA a tak dále, a tak dále. Takže revoluce, na ty se musí dávat obrovský pozor, protože jsou to davoelitářské nástroje řízení elit. Tak. Jo, to není, revoluce není proces, který by měl jakoukoliv moji podporu, protože revoluce jsou řízeny vždycky jako nástroj řízení elit ze zhora dolů. To, co se musí prosazovat, to je národní hnutí. Hnutí, to jde ze zdola od lidí, to je něco jiného. Národní hnutí je situace, stav ve společnosti, kdy národ se naladí na jednu myšlenkovou frekvenci a ta frekvence říká tak a dost. A my chceme úplně změnu. Mm-hmm. To je to hnutí ze zdola. Aha. Ale revoluce, ne, revoluce je davoelitářský nástroj řízení elit směrem ze zdola dolů. Vždycky to tak bylo. Vždycky to tak bylo, souhlasím. No, tak, no. Máme tu dalšího posluchače s číslem 717 na konci, tak prosím, tentokrát to vyjde. Tak, můžu mluvit? Ano, samozřejmě, říkám vám, můžete teď mluvit. 717 z Jižní Moravy, já mám stručný dotaz jenom. Jestli by pan VK mohl říct něco blíž k Rotariánu. Já jsem byl nedávno na jedné akci, to bylo úplně o něčem jiným, ale oni se tam prezentovali a strašně se vychvalovali, jak jsou prostě bohulibé, mají úmysly a tak dále, co všechno už krásně provedli. Tak já se jenom zeptám, to byla akce jaká? O tom pan VK už hovořil, ale já jsem u toho třeba nebyl. A kdyby to zopakoval, no. Jenom mi řekněte, to byla akce jaká? Jste řekla, jste byla nějaké akci, to byla akce čí? To byla akce takové historie roku 1918, taková beseda, jako přednáška, beseda. A kdo to pořádal, ale prosím? Na úvod oni tam přišli a prezentovali se tam. Jako, no. A kdo to pořádal, to je důležitý. Kdo to pořádal? No, to vám teďka přesně neřeknu. Dobře, tak jo, díky moc, nashledanou, poslechněte si odpověď rádi a nashledanou. Tak, VK, prosím. No, já děkuji za dotaz. No, co se týče Rotary klubu, tak to je klub, který má velkou podobnost se zednářskými kluby, ale je myšlený úplně jinak. Úlohou Rotary klubu je sdružování takzvaných technicko-technologicky procesních kádrů světové globalizace pod řízením neokonu. Tedy podřízením sionistů, to je důležité. Mezi nimi je spousta neokonů, mnoho neokonů. Proto vidíte, že když si vyjedete třeba CVčka nebo životopisy jednotlivých amerických politiků, tak velmi často místo zednářské afilace, to znamená té kategorické afilace směrem k domu Sion, tam nejsou zednáři, nejsou tam zednářské lože uvedeny, ale jsou tam uvedeni jako členové Rotary klubu. Když se podíváte třeba na internetu, na jejich loga, nebo jak vypadají logo Rotariánu, no tak je to symbol takového jakoby ozubeného kola.
To ozubené kolo symbolizuje technologické systémy řízení globalizace. Že všechno má zapadnout do sebe jako soukolí ozubeného kola. To je ten symbol. To znamená, oni jsou technologové moci. Rotariáni jsou technologové sionistického globalismu. To je jejich úkol. Kdo jsou to zednáři? Pozor. Zednáři jsou zasvěcenci vyšších procesů řízení skrze kabalu. Zednáři jsou rotariánům v hierarchii židozednářského systému moci nadřazení. To znamená, když je někdo zednářem, je výše, než jsou členové Rotary klubu, ale jenom o jeden stupeň. Protože oni, rotariáni, jsou technologové moci globalizace. Proto mezi její členy je mnoho ekonomů, odborníků na mezinárodní obchod, odborníků na mezinárodní právo, odborníků na sociální studia, odborníků na dopravu a tak dále. To znamená technologové globalizace. To je hlavní úkol rotariánu, Rotary klubu. Takovéhle jednoduché, velmi rychlé vysvětlení, abychom to nezdržovali, jo? To je ten hlavní rozdíl mezi rotariány a zednářskými kluby. Máme další telefon, Česmír volá. Tak Česmíre, prosím, urychleně. No, zdravím teda Vítka, zdravím tebe, Pavle, zdravím i Václava Kučeru. Jedno bych chtěl, aby pan VK řekl, kam můžeme napsat na mail. A druhá je ta otázka. Mně tady chodilo, rozumíte, chodí zprávy a je to od Rusatom, jo, že v Leningradě, jo, je atomový reaktor, který vyrábí 1200 MW a je funkční a další zprávy byly, že už těchto reaktorů je po světě normálně asi 30 a fungují výborně. Tyhle ty zprávy, teda, když dávají český servery, bude to mít vliv na to, na tu dostavbu toho Temelína, nebo ne? Tak to je tak všechno, jo, dobrý zdravím a jdu poslouchat, díky. Dobrý, díky, díky Česmíre, ahoj. Tak. No jistě, no samozřejmě, ale zase Temelín je především, vůbec nejde o elektřinu, ta elektřina, ano, samozřejmě tady pro potřeby Německa v budoucnu je důležitá, ale Temelín je nástrojem moci a nástrojem řízení. To znamená, ten, kdo bude dostavovat Temelín, ten bude v následujících několika dekádách ovládat zahraniční politiku České republiky. Pokud ten tender vyhrajou Rusové, bude se Česká republika orientovat na východ. Pokud vyhrajou Američané, bude se v příštích několika dekádách orientovat na západ. Je to klíčový symbol moci v České republice. Proto okolo Temelínu je takový povyk, všichni to prostě řeší, kdo bude dostavovat Temelín a tak dále, jako kdyby šlo o život. Tam prostě to je symbol. A teď je spor o to, kdo bude, jestli vůbec, kdo má právo řídit zemi, která je kolovratem Izrael. Jo, na odvrácené straně. Jestli bude umožněno toto svěřit čistě sionistům, to znamená proamerickým elitám, nebo takzvaným neokonům, a nebo to bude svěřeno chasické Rusy, to znamená chasickým, to znamená opačné straně. Teď komu? No a proto vidíte, že státní manažer Babiš okolo toho chodí jako okolo horké kaše, nechce do toho moc vrtat, no protože by se musel vymezit, musel by se vyhranit. Proto on tam říkal minulý rok, že uvažuje, že se to jako odloží, ta dostavba, chytrá horákyně, oni na něho tlačí, Američané chtějí dostavovat, Rusové na něho tlačí, chtějí dostavovat a tak dále, a tak dále. Babiš se tak tváří, jakože, no protože on by se postavil na jednu stranu a on už se postavil velmi výrazně, když byl na návštěvě v Jeruzalémě, kde si dal na hlavu jarmulku a potom si ji schoval do kapsy a řekl, tu si nechám, to znamená přijal halachu. A hned přišel úder po pozvání do Spojených států, přišel úder v České republice proti jeho pravé ruce, proti Faltinkovi, kauza pana Rataje, tender na silniční mýto, jo, dálniční, a hned byl útok proti jeho hnutí a proti ANO a proti Faltinkovi a tak dále a tak dále. To znamená, to přišlo okamžitě. To znamená, on se nechce vymezit ve věci Temelína, protože to by byla doslova atomová bomba pro něho, obrazně řečeno.
dát dostavbu Američanům by znamenalo jít tvrdě proti klasické Rusy. Na to on není připraven. A stejně tak on nechce jít proti neokonům, protože oni by mu opravdu zavařili. Takže uvidíme, jak to dopadne s celou dostavbou. Máme 10 hodin, ale je tu ještě jeden telefon, který čeká, tak já ještě zkusím, aby to bylo rychle. Dobrý večer, tak Slávek z jižních Čech, zdravím všechny ve studiu a posluchače. A mám dotaz na pana Vejka, jaký má názor, že pan plukovník Michal Koudelka byl vyznamenán CIA jako nejlepší zpravodajec a za zahraniční zpravodajskou spolupráci. A o co se v podstatě jedná, jestli je to politický tah nebo kam to to směřuje. Takže děkuji a nashledanou. Děkuji. No, je to samozřejmě politický tah, je to ocenění za to, že Koudelkův ústav čučkařů BIS, že rozjel ochotně na americkou objednávku kauzu Huawei. To znamená, je to jakoby ocenění za servilitu a ochotu BIS a ochotu, protože i pod vlastně bezpečnostní služby spadají různé organizace, jaké je NUKIP, bezpečnostní agentura, tak v podstatě ty tajné služby to jakoby zastřešují. To znamená, ta ochota, ta servilita k americkým tajným službám byla oceněna medailí na audienci přímo s šéfkou americké ústřední zpravodajské služby CIA. Přímo, když tam byl Babiš, tak tam byl Koudelka, tam byl s ním a dostal vyznamenání. To znamená, jako psík na výstavě dostal medaily jako ten nejlepší. A mi připadá absurdní, když šéf jedné tajné služby dostává vyznamenání od šéfa jiné tajné služby za spolupráci. To je jako, protože přece ta tajná služba má chránit národ proti nějakým hrozbám. Pokud je to tedy, řekněme, kontrarozvědka, znamená proti hrozbám zvenku dovnitř. No a dostávat medaily od cizí tajné služby, to je chucpe. To je nehorázná, nestoudná drzost. Jo, to je výsměch. Já tomu nerozumím, to je. Já jsem to četl, samozřejmě ten článek na mainstreamu, že dostal vyznamenání od šéfky CIA. A, no, jenom to pouze ukazuje na to, jaká je realita. No, samozřejmě, to znamená podřízení americkým elitám v rámci celá zahraniční politika je podřízená americkým elitám. Takhle jednoduše bychom to mohli shrnout. Takže máme 22:03, máme 3 minuty po, takže se já se rozloučím, já se loučím s tebou Vítku, loučím se s tebou Pavle, se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a i se všemi čtenáři ARNETu.cz. Uslyšíme se opět příští pátek od 19, nebo lépe řečeno po 19. hodině a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa, takže určitě doufám, že se budete těšit, takže vám přeji všem krásnou dobrou noc. A ti taky zdravím, VK, děkuju za pořád, tebe taky, Pavle, děkuju za vysílání, milí posluchači, děkujeme, že nám zachováváte přízeň, že sdílíte naše pořady vašim přátelům, kamarádům, známým, aby se rozšiřovaly naše řady a postupně jsme nabývali většího a většího vlivu jako Svobodný vysílač. Také zdravíme Aeronet.cz, respektive čtenáře, a těšíme se také příště po 19. hodině v pátek, kdy probereme aktuální situaci příštího týdne doma i ve světě, jak řekl VK. Pavle, díky a mějte se všichni hezky, ahoj. Taky moc děkuju a já vás všechny zvu. Ještě teď je tady opakovaná meditace na egregor slovanství, která začíná přesně za půl minuty. Takže mějte se moc hezky, nashledanou.